Ahoj všichni a já vás vítám u extrémně dlouhé květnové merendy. Hele, já jsem vás varovala dopředu, takže já doufám, že jste si na dnešek vyhradili spoustu času, který tady strávíme spolu nad knížkama, které vyjdou další měsíc a které rozhodně stojí za to, abyste to vydrželi až do konce. Doufám, že máte teda velké zásoby kakaečka. Já mám velké zásoby kakaečka. Já jsem si udělala 3 hrnky. Já mám takhle 3 hrnky kakaíčka, abych zakakaíčkovala, abych to prostě vydržela až úplně do konce. Ještě než začnu s infoškama z knižního světa, tak vám chci říct jednu věc. Já bych jako správně měla počkat, ale já nevydržím to prostě neříct. Já vám totiž dneska oznámím, jaký další zahraniční autor přijede na HumbuQuest. Jakože v minulé merendě, já teda nevím, jestli to tam makina střihla, by si to tam náhodou nakonec nestřihla, tak vám jenom říkám, že v minulé merendě jsem nahlas přemýšlela o tom, jak by bylo jako strašně hezký, kdyby mi holky dovolili oznámit nějakého zahraničního autora v merendě, že se to vlastně vždycky oznamuje na těch akcích, jako třeba na HumbuQ Awards nebo dalšího autora oznameneme na HumbuQ Stage, která se mimochodem koná 13. května v Praze na Světě knihy, takže tam určitě buďte, zvlášť pokud chcete vědět, kdo další přijede na HumbuQ Fest. A že by bylo jako hezký, kdybych to mohla udělat i v rámci merendy. A my jsme dneska měli poradu a hledej to co. Oni řekli, no jasně, Oli, klidně řekni jednoho autora na merendě. A víš co, Oli? Řekni klidně 2 autory na merendě. A já jsem říkala, no tak to je výborný nápad. Takže já jsem si jednoho autora nachystala na dnešní merendu a dalšího autora HumbuQ Questu vám řeknu během červnové merendy. A to je jako hustý. Takže jsem tímhle chtěla poděkovat Wendy a Míši, které mi to dovolili. A vy se těšte, že se dneska dozvíte, kdo další přijede na HumbuQ Quest 2023, který se koná 14. října v O2 Univerzu v Praze. Furt se mě někdo ptá, kdy bude prodávat lístky. Zrovna to řešíme, dáme to vědět dopředu, bude to někdy prostě začátkem léta. Jo, a protože je ta merenda strašně dlouhá, tak já nebudu nutit dneska makinu dělat nějaký jako fancy šmenci efekty. Respektive takhle. Maky, pojďme si to odbít tady na začátku, dokud máš ještě jako energii a potom už to můžeš pošetřit, jo. Takže jsem si třeba říkala, že jak dneska oznamujeme tu dalšího autora nebo autorku na HumbuQ Fest, takže by u toho mohli tady lítat jednorožci třeba. Začneme informacemi, které se točí kolem knížek. Byla odhalená na prosto luxusní, krásná, dokonalá, úžasná obálka nové knížky Bětky Bílkové, Balada mrtvého světa. Ta knížka bude vycházet na začátku září a obálku připravoval Lukáš Vašup. Ten mimochodem dělal i fan art na Seru a Nyctose k Vestínu popela, který už teďka můžete najít na našem webu a můžete si ho stáhnout, vytisknout třeba na záložku nebo na plakát a podobně. Nicméně kochejte se Baladou mrtvého světa a určitě se na tu knížku hrozně těšte. Je to taková vlastně jakoby fantasy, která se odehrává ve světě, který je jakoby rozdělený a jedna ta půlka toho světa se dál jako rozvíjí a ta druhá půlka je vlastně jako zakonzervovaná a je plná jako magie a jsou lidi, kteří vlastně jako putují z jedné strany toho světa na druhý, včetně hlavní hrdinky a potom je tam ještě jeden hlavní hrdina a je to strašně boží, už jsem tu knížku četla a hrozně se na ní těšte. Takže na začátku září vyjde Balada mrtvého světa, naprosto krásná, úžasná obálka od Lukáše Vašu. Letos na podzim vyjde druhý díl 9. spolku od Lee Bardugo. Originál se to jmenuje Hellbent, ale nejsem si jistá, jak se to teďka bude jmenovat v češtině, ještě to není úplně ukotvený, tak to tady nechci úplně jako vyplácnout, abyste si to zapamatovali a pak se změní ten název a je to takový nekomfortní. Ale můžete se teda těšit, pokud čtete 9. spolek, což je vlastně taková jako urban fantasy, jako dark akademia, magická věc, je to čtení pro dospělé, tak se můžete těšit na pokračování. Tohle si teda nechám až na konec, asi, a my se to vám ještě řeknu, že na webu Fragmentu a najdete už jména 3 rukopisů, které postoupily do finále letošní Hvězdy Inkoustu, respektive jako by loňské, ta, co byla loni vyhlášena, na téma Příběh ze střední. A toho finálního vítěze se dozvíme právě na HumbuQ Stage. Takže ještě jednou vám připomínám, ať tam určitě jste 13. května v Praze na Světu knihy. Už víme, kdy bude na Netflixu druhá série Srdcerváčů. Je to oznámené na 3. srpna. Už najdete i případně, my jsme to i sdíleli na Facebooku, nebo si to najdete třeba na YouTube, vlastně video, kde jednotliví herci říkají, na co se můžete v té další sérii jakoby těšit, jaký je další vývoj jejich postav a máte tam pár nějakých jako záběrů, ale spíš takových těch behind the scenes. Já předpokládám, že docela brzo se dočkáme traileru, takže hnedka jak bude, tak já to určitě, ježíš se nad tím budu tady rozplývat v té merendě prostě 20 minut minimálně, ale dneska teda se můžete jenom kouknout na nějaké oznamovací video. Co se týče Srdcerváčů, tak mám novinek mnohem víc. Myslím, že nějaký týden nebo 2
zhruba před oznámením téhle premiéry a postovala Alice Osman na svůj Instagram info o tom, že pátý díl Srdce rváčů jako komiks nebude poslední, že nakonec vlastně napíše ještě šestý, protože má prostě pocit, že ten příběh si zaslouží takový trošičku jako delší konec a víc to tam jakoby propracovat. A říkala, že teda pátý díl v originále bude vycházet letos na podzim. Já předpokládám, že české vydání bude jako velice záhy následovat a ta šestka teda ještě nemá úplně oznámené datum, ale teda zatím je dle Alice Osman úplně poslední v tom světě Srdce rváčů. No a ještě třetí infoška, která se týká světa Srdce rváčů, je, že na konci července, bude to vlastně chvilku před premiérou té druhé řady seriálu, vyjde v Kubu nové vydání knížky Solitaire, což je vlastně úplně první román Alice Osman, točí se kolem vlastně Tory, což je Charlieho sestra. A v tady tomhle jako románu Solitaire se poprvé vlastně objevuje Charlie a Nick. A ona vlastně Alice Osman, k téhle knížce jakoby znovu se vrátila, celou ji vlastně přepsala, namalovala ji strašně krásnou obálku a přesně s tady touhle krásnou, úžasnou obálkou vyjde na konci července v Kubu, takže vy na konci července si můžete pořídit Solitaire, přečíst si Solitaire, hned potom bude na Netflixu druhá série Srdce rváčů, tak se na to můžete podívat a už se můžete těšit na podzim, kdy to vyjde teda jako komiks v angličtině a hnedka záhy potom i v češtině. No prostě jako spoustu srdce rváčových novinek, já rozhodně nejsem proti, protože myslím, že ta jako celý tady ten jako srdce rváčový svět je fakt jako hrozně skvělej, strašně je to vlastně takový melancholický, krásný a úplně, nevím, prostě fakt to mám hrozně ráda. Těším se na jakoukoliv další knížku, jakýkoliv další komiks nebo adaptaci, která se chystá. No a když už jsme u těch jakoby adaptací, tak 25. května jde do kin filmová adaptace knihy Cool Girl, kterou napsala Lena Valenová. A to je vlastně knížka, která má tři hlavní hrdinky. A pozor, ta knížka má tři různé konce. Mě by hrozně zajímalo, jak to bude potom jako v tom filmu. Takže zajděte do kina, určitě to zjistěte. Už je teďka zveřejněný trailer, takže se můžete jako kouknout, do čeho jdete. A co vím, tak vlastně nějakou dobu po té filmové premiéře v kinech by měl ten film dorazit i na Netflix, takže pokud nestihnete dojít do toho kina, tak se toho určitě dočkáte někde prostě na streamu. Další skvělý trailer byl zveřejněn k seriálu XO Kitty, což teda není adaptace žádný knížky, jo? Nemáme prostě žádnou knižní předlohu. Existuje trilogie Všem klukům, které se milovala od Jenny Han, která se dočkala filmové adaptace na Netflixu a tam byla vlastně Kitty jako vedlejší postava, že je to vlastně sestra té hlavní postavy Larry Jean a tvůrci se teda rozhodli ten Kitty jim příběh jako dál prostě rozvíjet a zpracovat to v seriálu. Takže sice nemáme knižní předlohu, ale je to ze stejného světa, jako je Všem klukům, které se milovala. Pokud jste náhodou ty knížky ještě nečetli, určitě na to mrkněte. Pokud jste neviděli ty filmové adaptace, určitě na to mrkněte, protože jsou hrozně, hrozně podvedení a 18. května teda koukáme na XO Kitty. No a když už jsme u Jenny Han, já mám ke všemu takový jako dobrý oslý můstek, jo, to je perfektní. Když už jsme u Jenny Han, tak v létě bude na Amazon Prime druhá série seriálové adaptace její vlastně trilogie Leto, kdy jsem zkrásněla. Já nevím, jestli jste koukali na první sérii seriálu, pokud ne, tak to určitě omrkněte, protože kromě toho, že je fakt jako dobrá a má takový jako fakt strašně příjemný letní vibe, tam má úplně dokonalej soundtrack. Taylor Swift, Dua Lipa a tak, jakože fakt jsem jako čuměla, jaký písničky tam byly a strašně se těším teďka na soundtrack k té druhé sérii, která je teda oznámená na letošní léto. A do té doby můžete i na pohodu dočíst ty knížky. Jaký další oslý můstek? Hele, tak nemám tady úplně oslý můstek, ale při brouzdání YouTubem jsem narazila na vystřiženou scénu z druhé série Shadow and Bone, Světla a stíny, což je vlastně seriálová adaptace, řekněme Grisha verze, já už ani nebudu říkat, že je to prostě série Grisha, protože už tam máte 6 brán, už tam máte Zizveného krále, Život svatých, minulé merendě jsem to vysvětlovala, nebo pokud teda se v tom chcete trošičku vyznat, tak my jsme na TikToku zveřejňovali video, kde jako vysvětluju, jak jdou po sobě ty knížky, jak do toho zapadá ten seriál, takže se na to případně můžete podívat. Nicméně teda byla zveřejněna jedna vystřižená scéna a je to konverzace mezi Jasperem a Violenem a to je prostě úplně
ultimate couple, prostě úplně je nejvíc žeru, takže to bylo, nevím, vlastně líto, že se to jako nedostalo do toho seriálu, ale jako zase se můžete koukat takhle na bonusové materiály, takže se můžete jí podívat na Jaspera s Violenem. A velkým tématem si myslím teďka prostě během dubna bylo oznámení HBO a Warner Brothers, že se chystá seriálová adaptace Harryho Pottera. To je fakt jako velký, protože jednak je to úplně obří sousto, když si vezmete, že ty filmy pořád jsou absolutně jako ikonické a spousta lidí jako nevnímá, že by byly nějaký extra starý, i když je pravda, že ten první film měl premiéru před 22 lety, jo. To někteří z vás, kteří máte rádi Harry Pottera, jste ještě ani nebyli na světě, jo. Spoustě lidem to prostě jako vázne, že jako a teď bude prostě hrát draka Malfoy nikdo jiný než ten Felton a jo, je to takový jako divný, ale zároveň je to docela jako zrušující představa, že se Harry Potter dočká nové adaptace. A hlavně dostane mnohem víc prostoru, protože se jedná o seriálovou adaptaci, kde by měla jedna řada odpovídat jedné knize. J.K. Rowling tam figuruje jako producentka a slibují teda tvůrci, že se budou dost jako držet té knižní předlohy, což znamená, že se jako dočkáme třeba věcí, které se do filmu nevešly, což byl třeba Spožůz, nebo když skoro bezhlavý Nick oslavoval výročí svojí smrti a tak dále. Jo. Spoustu prostě věcí, který jsou jako v knížkách jsou skvělý a který se do toho filmu nedostali. Celý ten projekt bude asi jako na 10 let, jo. To já si vůbec nechci představovat, kolik mi bude a že bude prostě poslední řada seriálu Harryho Pottera. Jako takhle. Všichni se hodně bojíme. Já si myslím, že to je úplně jako OK a je to naprosto pochopitelný. Ale já jako 100% na to budu koukat. Jakože 100% jsem na to strašně zvědavá. A myslím si, že i v Humbug týmu na to mají jako lidi takový jako různý prostě jako pohledy a dojmy z toho, ale jako ve výsledku prostě si uspořádáme nějaký sledovací večírek a všichni na to prostě koukneme, jo. Takže budeme očekávat se zatajným dechem všechny novinky kolem seriálové adaptace Harryho Pottera a budeme vám určitě dávat vědět. A ještě jsem vám zapomněla prosím vás říct, ještě, jak jsem vám říkala, ten devátý spolek, tak tady mám poznačené, že vyjde na podzim i druhý díl Divoké říše od Stacey Mary Brown. To je taková ta jakoby výlý dystopicko-fantasy věc, která se odehrává v Budapešti. Úplně to, má to úplně top strop obálku od Adély Stopky a Adéla Stopka samozřejmě ilustruje i druhý díl. Ten se v originále jmenuje Wildlands. Nebudu říkat, o čem to je, protože pokud jste náhodou ještě nečetli Divokou říši, tak by vám to jako hrozně vyspoilerovalo, ale úplně pane bože, si to přečtěte. Nejvíc prostě návyková věc, něco, když jako vezmete prostě Sarah J. Maas a J. Kristofa, dáte to prostě dohromady a zasadíte to tady do východní Evropy. Top strop, navíc ve třetím díle už se budeme přesouvat do Prahy a já už jsem to četla, jo, takže vám to můžu říct. A tam třeba hlavní nádraží a prostě a kostnice, no úplně nejvíc, to prostě mám ráda. No a když už tak mluvíme o Stacey Mary Brown, tak bych vám chtěla říct, že Stacey Mary Brown přijede letos na Humbugfest. Taky doufám, že se tady dala teďka nějaký vybuchování, prostě, že z toho udělá slavnostní moment, protože teď, když jsem to tak řekla, tak to bylo takový hrozně nezajímavý a nezáživný, ale já myslím, že Maki to došlo a přidala tam určitě nějaký tleskání a vybuchování. A jestli ne, tak Maki, prosím tě, teďka, jo? Stacey Mary Brown přijede na Humbugfest. Já se těším úplně nejvíc. Jakože, pane bože, já doufám, že budu moct být její happiness manažer a prostě to s ní celý probrat, celou tu sérii. A mohla bych moderovat besedu. Já se zeptám holek, jestli můžu moderovat besedu. Minule mi dovolili moderovat s Lynn Rinou, tak třeba to nebylo úplně blbý a třeba mi dovolí moderovat i se Stacey Mary Brown. Akorát já už vím, jaký přijedou ti další autoři, já bych chtěla moderovat i besedy jako s nima, a to už mi asi nikdo nedovolí. No nevadí. Uvidíme, jak tady tohle dopadne. Každopádně nejvíc mám prostě radost. Ten druhý díl té Divoké říše samozřejmě vyjde tak akorát na Humbugfest, takže abyste si to tam mohli když tak pořídit přímo ve stánku nebo i dopředu, třeba předprodej, který 100% nějaký bude, a nechat si tu knížku na místě podepsat, pokud samozřejmě získáte VIP lístek. Takže tady tohle je ta velká novina. Stacey Mary Brown bude na Humbugfestu, Stacey Mary Brown bude na Humbugfestu, Stacey Mary Brown bude na Humbugfestu. Ona teda vlastně, když vycházela Divoká říše, tak nám posílala video, který jsme pouštěli blogerům, a ona tam právě tak jako říkala: "No, a to by bylo hezký, kdybych se jako někdy podívala do Prahy a potkala se s váma." A my jsme si říkali:
pak jo, tak proč ne, jako, že my tady máme takovou akci, kdybys měla čas, můžeš přijet, a ona, že tak já přijedu, a my tak, jo, super, tak skvělý, tak my ti objednáme letenku, ona, tak báječný, tak já to dám domluvený, no, a je to domluvený, a teď vám to můžu říct. Jakože asi chápete, že z toho mám radost. Doufám, že teďka tady v chatu nebo někde dole v komentářích mi taky píšete, že z toho máte velkou radost, dejte mi vědět, jestli si tu knížku četli, nebo jestli si tu knížku přečtete, jakože ano, přečtěte si, protože nejvíc nejlepší, a prostě jestli se jako těšíte na letošní Humbugfest. A to je z dnešních infožek z knižního světa. Už úplně všechno, já to odhodím, hrozně elegantně to odhodím, pak se napiju kakajíčka a pak vám řeknu, že mám 19 knížek, o kterých bych chtěla na téhle merendě mluvit. 19. Ale já to mám hrozně stručný. Mě zajímalo, kdo tomu teďka jako věřil, že to mám hrozně stručný. Já ty knížky dneska nebudu dělit na dystopie, fantasy a kontemporary a tak dále. Já jsem si nakonec seřadila přesně v tom pořadí, v jakým budou vycházet teďka v květnu, takže pojedeme od 1. května a poslední knížka bude vycházet 25. května. A zase, pokud půjde o nějaký druhý, třetí díl nějaký série, které třeba už znáte, tak už to spíš jenom tak jako okrajově zmíním, protože jako 19 knih je prostě jako strašný masakr. A navzdory tomu, co vy vždycky tvrdíte, že byste tady se mnou byli klidně 3 hodiny, tak já vám to jako nevěřím, protože ani já sama ze sebou bych nechtěla být 3 hodiny, nehledě na to, že za 3 hodiny mluvení v merendě bych prostě úplně jako by umřela. To bych musela natáčet celý týden jako na fáze. A vzhledem tomu, že to natáčím úplně na poslední chvíli a makina potřebuje taky spoustu času na to, aby to nastříhala, tak to tak úplně jako neklapne. Nicméně, konec vykecávání se, pojďme na první knihu. 1. května v nakladatelství Kubů vychází dystopie Poslední člověk na planetě Zemi od české autorky Denisy Černé. Za prvé, úžasná obálka od Adély Stocky, která velice dobře vlastně vykresluje prostředí, do kterého se ponoříte, když si tady tuhle knížku přečtete, protože ona se odehrává v takovém jako fascinujícím dystopickém světě, kde došlo jako k vlastně vyhnutí skoro celého lidstva. A zbytky populace potom žijí v polis, což jsou prostě takový jako uzavřený vlastně společenské jako systémy. A polis má prostě jasná pravidla, jo. Lidé jsou rozděleni do kast, mají tam speciální rozmnožovací centra, protože se snaží samozřejmě podporovat jako znovu osídlení planety a prostě rozmnožování. Nejí se tam tuhá strava, ale srká se tam takzvaný jako cibus, jo, který má i třeba různé příchutě podle toho, jak jste bohatý nebo chudý. Ty nejlepší kasty mají samozřejmě různé příchotě cibusu, ty zase chudší, tam srkají něco prostě obyčejného a normálního a trapného. A lidé spolu navíc tady v těch polisech jako nemluví. Oni mají vlastně implementovaný čip a sdílí spolu vlastně myšlenky a pocity. A zároveň je tam celý takový jako systém, jak tady tohle třeba jako utnete, aby nikdo neposlouchal to, co si jako myslíte. Jo? Tady tohle hlediska, to má Denise strašně dobře vlastně vymyšlený. A hlavní hrdina se jmenuje Niko, je mu 18, pochází z té nejvyšší kasty a má docela pohodlný život. Vlastně chodí, nevím, do 10D kina, hraje prostě hry, chodí do lítárny a tak dále a prostě se jako užívá, věří tomu, co mu prostě říká jako vedení prostě toho polis, nějak jako nespochybňuje svůj život, protože jeho život je velice pohodlný. A zakouká se do holky, která se jmenuje Tabita, její rodiče jsou lékaři, takže také pochází z vyšší kasty a ona mu postupně začne vlastně jako ukazovat pravdu, že to celý jako to zničení země a podobně, že za to není zodpovědný ten jak, jako mu tvrděj a že prostě za zdmy toho polis prostě je celý jako další svět, který stojí za to vlastně odhalit a prozkoumat. Takže je to vlastně příběh kluka, který nejdřív slepě věří nějaký propagandě, nějaký doklidně a postupně vlastně začíná objevovat pravdu a začíná zpochybňovat to nastavené zřízení. A je to taková jako moderní verze 1984 od Orwella, má to trošičku jakoby styl divergence, kdy tam bylo vlastně taky to město vlastně jako uzavřené a potom se ta tris vydávala i za hranice, za plot toho města, nebo teďka, jak byl třeba seriál The Last of Us na HBO, tak zase takový jako podobný vibe a velice silné je tam ekologické téma. Takže 1. 5. Poslední člověk na planetě Zemi od Denisy Černé. 1. května zase v Kubu vycházíte z The Ubervillu od Thomase Hardyho, což je vlastně jeden z nejznámějších a nejslavnějších viktoriánských románů a vychází samozřejmě, to už poznáte podle obálky, v edici Kubu Classics, což jsou vlastně moderní překlady klasických děl, takové ty, které fakt jako učtete a úplně vás to jako nezabije, protože to někdo nepřeložil na začátku 20. století, ale přeložil to někdo teďka v roce 2022 nebo 2023. A ještě teda je Kubu Classic výjimečný
výjimečná tím, že má velice jako dobré doslovy, jo? Že je tam vždycky nějaký jako odbornější doslov, takže pokud tu knížku třeba čtete kvůli škole, tak si myslím, že tady z tohohle dokážete jako načerpat spoustu zajímavých informací a nějak jako bonusových informací, třeba se jako blízknout při zkoušení nebo u maturity. Já nebudu úplně popisovat celý její tady tyhle knížky, protože nechci vlastně spoilerovat. Já mám trošičku pocit, že největší problém s povinnou četbou je, že vám to škola vždycky vyspoileruje a vy si vlastně nemůžete užít ten příběh. Takže jenom jako lehce naznačím, že se to teda odehrává ve 19. století. Hlavním tématem té knihy jsou vlastně sociální a genderové nerovnosti v té době. A hlavní hrdinka Tess vlastně žije v rodině, která zjistí, že je jako nějakým způsobem zpřízněná se šlechtickým rodem de Ubervillu, takže posílají vlastně Tess jakoby k ním a ona tam nastupuje do služby. Jenomže v rámci té služby se stane obětí sexuálního násilí ze strany svého zaměstnavatele. A právě tady tato jako její minulost, kdy potom začne dohánět ve chvíli, kdy už tedy jakoby opustí to rodové sídlo a zamiluje se. Jo? A tady bych jakoby skončila, myslím si, že je jako pokud to fakt jako neznáte a pokud vám to třeba škola ještě nevyspoilerovala, tak je fajn zjistit, jak se to tady bude ubírat. Je to strašně oblíbená knížka Michala Kolesára, což jsem vyrozuměla, teďka jsem se dívala právě někde, myslím, že na Kubu na storíčka to tam někde zmiňoval a on je obecně se vlastně stará o tu edici Kubu Classics, takže mu na tom dost záleží a proto bych vás chtěla jako extra poprosit, abyste se na tady tuhle edici jako koukli, protože má jako nádherný obálky, nádherný zpracování, fakt jsou to moderní příklady a i když ta klasika má občas takový trošičku punc, jakože nudá škola, povinná četba, kdysi cosi, tak když si to jako odpoutáte od všeho toho, co jako musíte, tak možná zjistíte, že jsou ty knížky vlastně fakt jako hrozně super. Navíc celá řada Young Adult autorů z nich jako vychází pro ty dnešní příběhy a bere se z toho nejrůznější jako prvky, protože jsou to fakt jako ikonická dílka. Takže Tess do Ubervillu 1.5. Já bych si měla počítat, jak dlouho to potom vždycky jako padá dolů, jo? Že to by bylo možná zajímavý tady tuhle tu věc jako zjistit. Teďka tady mám jednu sérii, takže to bude super rychlý. 4.5. vychází ve fragmentu další Enola Holmesová, tentokrát Případ růžového vějíře od autorky Nancy Springer. Enola Holmesová je vlastně jako knižní Enola Holmesová, je spíš middle gradeová, protože Enola je tam mnohem míň než té filmové Enole milý Bobby Brown, protože v těch filmech je trošku postaršili, je tam tuším asi 16, je tam víc akcentovaná nějaká romantická linka, to v těch knížkách až zas tak jako silné není. Jsou to knížky, které jsou velice krátké, třeba tady tato má necelých 170 stran, takže jsou takové velice jako svižné, rychlé, detektivní jednohubky, které se odehrávají právě za dob jakoby života Sherlocka Holmesa a vypráví vlastně příběhy jeho mladší sestry. Tady tohle už je čtvrtý díl a tentokrát bude, nebo co mě na něm zaujalo je, že vlastně Enola bude ten případ vyšetřovat společně se svým bratrem Sherlockem. A já si vlastně od dob té filmové adaptace představuju Sherlocka, jako Henryho Cavilla. A jakože vůbec mi to nevadí, jo? Vůbec to není na škodu, protože vždycky, když jako čtu teda další Enolu, tak vždycky, kež by tam bylo prostě víc Sherlocka, vždycky se těším na to, že jakoby společně budou něco řešit, protože mi to přijde hrozně jako zajímavé duo, jak ta Enola je taková jako ještě docela svéhlavá a prostě mladá a taková trošku jako feministka a ten Sherlock je vlastně jako zasmušilý prostě genius s divnýma vrtochama a vlastně ne úplně jako, nebo je takový nemluvný a prostě tady tohle to duo mi přijde úplně top strop. Takže 7.5. vychází ve fragmentu další Enola Holmes. No a když je to série, tak mi to jde úplně rychle. Bohužel další knížka není série, takže to nepůjde úplně rychle, ale to nevadí, protože ta knížka je skvělá a chcete se o ní dozvědět úplně co nejvíc. A v tom případě jste na správném místě, sledujete to, ten správný pořad na YouTube, protože já vám o ní řeknu všechno. Jsem četla, hrozně se mi líbila. 4. května vychází nakladatelství fragment Léto mezi řádky od Aleny Štroubové. A za prvé, jo, než se pustíme vůbec do toho, o čem to je, tak ta obálka je prostě, jako ta ilustrace je všechno. Jednak ti dva kluci, top strop, ale hlavně mi přijde, že to celkově tím prostředím, tou barevností, ale i tím stylem ilustrace naprosto dokonale jako vystihuje tu knížku, jo. A to se ne vždycky jako podaří, že by ta obálka tak dobře jako by vystihovala prostě vibe a atmosféru ty knihy. A tady se to prostě sedlo úplně nejvíc moc. Já myslím, že i Alena sama je hrozně nadšená z té obálky, protože jednak si tu ilustrátorku sama i jako vybrala hodně, do toho byla zapojená a já bych jí chtěla za tady tohle prostě nejvíc veřejně zatleskat a zeptat se případně i lidí v
chatu nebo v komentářích, jestli se mnou souhlasí a přijde jim ta obálka prostě jako jasný adept na Humbug Effort 2023, jo, ne, že bych chtěla jako nějak ovlivňovat nebo předjímat, ale já jí ten hlas určitě dám. Ale teď vás určitě zajímá i to, co se skrývá pod tou obálkou, já vám to povím. Hlavní hrdina Denis a jeho přítelkyně Wendy jedou do Španělska na léto a jedou pracovat jako animátoři v hotelu. A vlastně společně, je tam těch animátorů celá řada, takže Denis tam potkává kluka, jmenuje se Vincent. Jo, Vincent. Já se to strašně pletu s Viktorem, já se strašně omlouvám, ale no, já vůbec nevím, kde jsem přišla na toho Viktora, vždycky se musím podívat, že se jmenuje Vincent. Takže potkává tam Vincenta, kterého jako hnedka na první dobrou ne úplně nesnáší, ale fakt ho jako ten kluk otravuje, jo. Protože ten Denis je takový vlastně knihomol, který má prostě rád ve věcech pořádek. Radši by po milionté četl Harryho Pottera, než šel někde pařit a jako ideálně by si s někým nekonečně dlouho pobíral o obrazu Dorina Greya, jo. Jednak, ale ne, myslím učitelka češtiny. Jde to tam docela poznat, ale v tom dobrým slova smyslu, že se tam objevují jako různě typy na knížky. Ale to jsem úplně odběhla, co jsem říkala. Jo, že Denis je prostě taky uzavřený a zatímco ten Vincent je prostě takový jako bohém, jo. Oni se tam hnedka na začátku vlastně potkají, kdy mu ten Vincent tomu Denisovi jako ukradne hranolky jako stalíře a ten Denis jako úplně ne, prostě jako co to je, jo, protože už od do přátelé, jestli se někdo díváte na přátelé, tak jako Joey se o jídlo nedělí, jo, prostě. Jenom tak si krás hranolky stalíře, když se vás nikdo nezeptá, a že to opět cizí člověk. Já s tím Denisem absolutně 100% souhlasím, jo. Takže Vincent je prostě takový víc jako carefree týpek. A teďka jako vlastně v průběhu té knížky ten Vincent toho Denise čím dál tím míň vytáčí. Respektive ho jako vytáčí, ale zároveň se ti dva kluci postupně zbližují. A ten Denis si začíná uvědomovat, že má tu svoji jako přítelkyni Wendy jako fakt jako strašně moc rád, ale jako necítí k ní to jako fyzickou vášeň a začíná vlastně víc jako budovat vztah s tím Vincentem a nějakým způsobem se vlastně i vypořádávat se všemi těmi pocity a i tím, co té Wendy tím vlastně jakoby způsobuje, jo? Tím, co si uvědomuje. Je to letní romantika, má to nějakých 230 stránek, takže to přečtete fakt jako rychle, prostě ideálně na dece, sluníčko, v létě na dovolené, jo? Je to hezu, je to ňuňu, prostě. Já nevím, co k tomu mám, jakože chápete, ale podíváte se na obálku a tušíte, jaký vibe ten knížka má. Prostě otevřete knížku, vypnete mozek, užíváte si to, odpočíváte, má to super atmosféru, má to hate to love romantiku a má to happy end, jo, to vás prosím vás chci ujistit, že je to prostě knížka, která má šťastný, jaký šťastný konec to je otázka, ale má šťastný konec. Za mě velký like, Leto mezi řádky od Aleny Štroubové 4. května. Neodhodila jsem to úplně nejvíc krásně, ale mluvila jsem o té knížce strašně dlouho a strašně nádherně, takže mi to Alena určitě odpustí. Kakajíčko time. Všechny tři kakajíčka. Jedno, druhé a třetí. Možná bych to s tím kakajíčkem neměla tak přehánět, protože se mi pak bude chtít jít čurat. A já mám dveře na záchod blokované tím foťákem, takže vlastně nemůžu čurat. Leda bych vylezla oknem. Tak další knížka vychází 8. května v Kubu, teďka zahájíme, protože tady vždycky knížky vychází v různých jako intervalech, takže máte spoustu knížek 1. května, spoustu knížek bylo teďka 4. května, teď bude spoustu knížek 8. května, těch bude úplně nejvíc moc, protože 8. května je vlastně datum před světem knihy, kde si všechny ty knížky pak budete moci vlastně koupit, myslím, že s 20% slevou na stánku Palm knih, což bude vlastně v rámci prostoru Albatros Media, kde tam máme vlastně stage, máme tam stánek Palm knih, bude tam kousek potom i ta Humbug stage, takže všechny ty knížky, o kterých vlastně budu mluvit, budou kladně hezky jako dovezený prostě na svět knihy s tou 20% slevou. No a hnedka tu první nepředstavím já a předávám slovo Monči. Já jsem byla pověřena, abych vám představila knížku Jsme nevyhnutelní od No Free Usernames, což je v pořadí její 4. knížka a je to knížka, která vlastně uzavírá celou tu jako volně navazující tetralogii, která se vlastně skládá z Navždycky, Miluj tě, já vím a Letních nocí a teďkom právě ze Jsme nevyhnutelní. A Jsme nevyhnutelní se vlastně oproti těm předchozím třem knížkám věkově trošičku posouvá, protože ty předchozí knížky se všechny vlastně odehrávaly na střední škole a Jsme nevyhnutelní se vlastně dějově posouvá na vysokou školu a sledujeme tam vlastně příběh Harper a Travise. Harper a Travise můžeme znát už z předchozích knížek. Travis je vlastně nejlepší kamarád May, který ho známe už Navždycky a byl potom i v těch dalších dvou knížkách. A Harper se vlastně objevila v Miluj tě, já vím, kde chodila s Aubrey a potom vlastně ji můžeme znát i z Letních nocích, kde šla vlastně na ples s Travisem. A tady tyhle dva už spolu vlastně jako v minulosti chodili, ale rozešli se a vlastně Jsme nevyhnutelní vlastně představuje příběh o jejich jako druhý šanci.
o tom, co vlastně přišlo potom, co se rozešly a kdy se jejich cesty vlastně znovu spojily. Pokud máte rádi hudbu, tak se vám tohle bude podle mě extrémně líbit, protože vlastně hlavní zápletka se tady motá, nebo celý se to tak jako soustředí na dění okolo Travisovy kapely, kde je právě Travis a jeho další dva kámoši. A právě tahle ta kapela hledá novou zpěvačku. A ti dva kámoši právě Travisovy přijmou do kapely Harper, aniž by o tom Travis věděl. Jenomže tady se začne trošičku komplikovat, že jo, samozřejmě, musí tam přijít nějaký jako problémek, no, jak už to tak bývá, kapely mají takový pravidlo, jakože nikdo si s nikým nezačne, aby prostě to nedělalo problémy té kapele, ale když tam máte prostě dva lidi, kteří spolu kdysi chodili, no tak, kam se to asi tak jako může ubírat. Stejně jako předchozí Oliny knížky je i tahle ta knížka taková jako feel good, taková strašně čtivá, je to prostě taký milý pohlazení po duši. Já mám třeba Oliny knížky strašně ráda, když jsem jako ve stresu třeba ze zkoušek, nebo když prostě mám čtící krizi a už nevím, co se sebou, nedokážu se na ní soustředit, tak právě sahnu třeba právě po knížkách od Oli, protože vím, že mě jako vždycky tak nějak jako pohladí po duši a tak nějak mě jako strašně mě to jako vnitřně baví a hrozně si to užívám. A stejně jako ty předchozí knížky, tak i tahle je plná různých chatových konverzací. Tentokrát jich tam je fakt jako hodně a mám pocit, že ta knížka je i ze všech těch čtyř vlastně jako nejtlustší. Jsou tam vlastně na začátku kapitoly vždycky jako storíčka těch jako hlavních postav, co vlastně postujou vlastně na Instagram, což mi přijde jako strašně boží a strašně jako originální. A jako ta knížka je fakt prostě vyníměná. Už jenom kvůli tomu mi přijde, že jako ji potřebujete vidět hezky takhle jako před sebou. Je tam láska, je tam druhá šance. Jsou tam dva úhly pohledu, vlastně ta knížka, to jsem neřekla, to bych možná mohla říct. Ta knížka je vlastně právě nás obou úhlu pohledu, z pohledu Harper i Travise. Takže si tady přijdou na chuť možná i třeba jako víc kluci na to. Nebo já si to aspoň myslím, že třeba jim to bude takový jako bližší tady z toho hlediska. Je tam zase spousta popkulturních narážek, tentokrát se to hodně točí vlastně okolo Marvelu, ono totiž jako i samotný ten název vlastně pochází z Marvel Universe, ale pokud jako nejste fanoušky Marvelu, nebo jako jste na tom jak já a víte jenom kdo je Loki a kdo je Iron Man a víte taky ty jako základní informace, tak se jako bohatě vystačíte a pokud nevíte vůbec nic, tak ono vám to jako nevadí, není to úplně potřeba, ale jsou tam jako i samozřejmě další narážky, no. Pokud jste četli nějakou Olinu předchozí knížku, tak prostě víte, co dostanete a jako musím říct, že jsme nevyhnutelní, já jsem si to užila asi opravdu jako nejvíc. Jsou tam strašně super postavy, jakože i kromě Harper a Travise, tak ty ostatní postavy jsou vlastně strašně super. Je tam třeba Izzy, která je na vozíčku a je takovým fajn jako prvkem v té knížce. Mě strašně jako super, strašně bavila. Potom prostě ty kluci z té kapely, no prostě celý je to jako strašně dobrý a fakt je to strašně dobrý zakončení celý té jako série. A pokud jste četli všechny ty tři předchozí knížky, a přečtete si tohle, tak jako vám to do sebe všechno tak hezky zapadne a budete jako úplně, že wow, to je tak strašně jako super. Já jsem vyčerpala asi všechny své informace, doufám, že jsem řekla všechno, co jsem tak nějak jako měla nebo chtěla a loučím se. Ale můžu si to odhodit, protože já tady mám prázdný papír, já nevím, jestli to jde vidět, je tam. Jsme nevyhnutelní No Free Usernames 8.5. v Kubu a pod tím je jedna odrážka, Monča. Já totiž nevím, jestli Monča odhodila papír, jo? Takže kdyby náhodou zapomněla, tak já jsem prostě nechtěla přijít o tady tenhle moment. A to jsme měli rychle, že? Nebo teda z mýho pohledu, to bylo vlastně rychle, ale Monča asi nad tím jako chviličku strávila, takže... Já jsem teda myslela, že to budu mnohem mít horší, já už mám polovinu knížek prakticky za sebou, jako cajk, že jo? Já jsem se teda fakt jako dost poctivě jako připravovala. Jak jsem věděla, že tam bude 19 knížek, tak jsem to úplně na fest, dokonce jsem to nepsala rukou, dokonce jsem si to všechno nachystala na počítači, aby to bylo prostě čitelný a dvakrát jsem si to přečetla, abych byla co nejlíp připravená, no. Ale potom to celé, tu merendu natahu tím, že vám vyprávím tady tyhle ty jako behind the stories historky, které a ten čas bych mohla trávit tím, že budu mluvit o těch knížkách, takže já už jako sklapnu a řeknu vám, že další knížka vychází 8.5. nakladatelství Egmont a je to manga Takový jsme byli od Yuki Obaty. Takový jsme byli je nová romantická manga série, kterou bude Egmont vydávat i poměrně rychle. Jo? Další díl bude už teďka v létě, potom bude další na podzim a myslím, že hnedka na jaře bude čtvrtý, takže nemusíte moc dlouho čekat. Ona ta manga obecně vychází docela rychle, protože má spoustu dílů a ty jednotlivé sečety jsou jako obsahově docela krátké. A tady tohle je příběh takový hodně daltový. Je to vlastně na začátku střední, kdy hlavní hrdinka Nana, ona je taková trošičku jako naivní a hodně jako mladá a nastupuje právě na střední
střední školu a hodně roku doufá v to, že si najde vlastně nové kamarády a že možná potká i nějakého kluka. A všechny holky na té škole jsou zamilovaný do jako místního idola Jana, což je takovej jako bad boy. On se i tak jako chová, tak jako, že fakt jako idiot. A Nana ho právě moc nemusí, protože ho má dost jako prokouknutýho, že jasně je prostě strašně hot a všem se jako líbí, ale jakože kámo, fakt jako se nechováš prostě úplně správně. Jenomže potom se začne právě s ním jako docela jakoby zbližovat a tráví spolu nějaký čas a ona začíná vlastně poodhalovat to, co se skrývá za tou jako frajerkovskou fasádou. To vám nechci úplně prozrazovat, jakou má prostě ten Jano nějaké tu background story, ale něco tam je. A první díl je teda takový jako fakt vyloženě úvod, kde se spíš jako postupně jako seznamují a až myslím, že ve druhém díle spolu začnou tak trošičku jako chodit. A celkově, jo, celá ta série je bude sledovat, jak postupně jako rostou, jo. Tam myslím v nějakým prostě nevím v kolikátým osmým díle už vychází jako z té střední školy jako ven, jo, a pak je to bude sledovat trošičku delším čase. Takže 8. května v Egmontu vychází manga Takový jsme byli. Ježíš, ale to letělo úplně nádherně. 8. května vychází nakladatelství Kubu kniha První, kdo na konci zemře od Adama Silvery, což je knížka, která vlastně předchází velé úspěšné knize Oba na konci zemřou, která byla mimochodem slavná dřív, než přišel TikTok, jo. Že tady tohle je jedna z těch knih, které jsou jako velkými senzacemi TikToku. Dokonce jsou teďka i prodána vlastně práva na, tuším, že seriálovou adaptaci, takže je to jako fakt velká věc, ale u nás to vyšlo docela nenápadně a prodalo se toho strašně moc, jakože fakt je to velký bestseller. Pokud jste náhodou tu knížku ještě nečetli, tak ji 100% jako omrkněte, anebo případně můžete začít právě tím První, kdo na konci zemře. Protože tohle jsou teda jakoby queer příběhy, takové jako melancholické, které jako končí tím, že někdo umře. Jo, oba ty názvy jsou jako spoileroidní, to znamená v První, kdo na konci zemře, jako někdo zemře na konci z těch hlavních hrdinů a v Oba na konci zemřou dokonce oba ti hlavní hrdinové. Teď jsem si vzpomněla na ten slavný sound Marka Jurošky na TikToku, jak Oba na konci zemřou, jak to bylo? Oba na konci zemřou je knížka o tom, jak oba na konci zemřou, tak něco prostě. Oba na konci zemřou byl vlastně příběh, ve kterém existovala služba Hodina smrti, kterou když jste si přepláceli, tak oni vám v den, kdy vlastně máte zemřít, zavolali a řekli vám, že jako zemřete. Vy jste nevěděli úplně přesně, jak kdy se to stane. Jenom jste věděli, že ten den zemřete. A to První, kdo na konci zemře, začíná právě před spuštěním hodiny smrti. Jo, takže v celém tom jako humbuku, kolem toho slavnostního startu té služby, kdy samozřejmě někteří proti tomu protestují, někteří jsou vůči tomu skeptičtí, na to docela jakoby čekají, tak se na Times Square v New Yorku potkávají dva kluci. Orion, který trpí nevyléčitelnou srdeční nemocí a který vlastně jakoby ví, že jako jednou umře a tu hodinu smrti docela jakoby vítá a přijde mu to vlastně jakoby fajn, že bude vědět, kdy si má prostě srovnat všechny záležitosti a rozloučit se. A Valentino, který přijel do New Yorku splnit si svůj sen, stát se slavným modelem. On tam teda měl přicestovat se svojí sestrou, která je fotografka, a ta se ale teda zdržela, takže potom v průběhu té knížky jsou ti dva aspoň jakoby ve spojení a ten vztah toho bratra a sestry je tam fakt jako strašně hezky udělaný. No a hned po spuštění té aplikace vlastně na tom Times Square jednomu z těch kluků zazvoní telefon a zavolá mu vlastně hodina smrti, že dnes zemře. A teďka se to vyprávění vlastně jakoby přehoupne do vyprávění po časových úsecích, kdy máte vždycky jako uvedenou tu kapitolu, že je prostě nevím, 8 hodin ráno nebo něco podobného a sledujete vlastně následující den, kdy ti dva kluci stráví spolu. A je to teda láska na první pohled. Velice důležitým tématem je nějaká schopnost prožívání přítomného okamžiku a to, že vlastně nepotřebujete stihnout úplně všechno, abyste si teda jako odškrtli a měli jako skvělej ten poslední den, ale že je důležitý si to pořádně užívat a jako zjistit, že se občas třeba můžete jako zastavit a jako nějaký ten čas může uběhnout naprosto zbytečně. A je to plné nejrůznějších romantických i intimních poprvé mezi Orionem a Valentínem. A ti kluci mají fakt jako strašně krásný vztah. Ta chemie mezi nima funguje skvěle. Je to takový hrozně hřejivý a příjemný příběh, i když vlastně skončí špatně, jo? Protože na konci máte takový pocit vlastně smíření, že vy to celou dobu jako víte, že to jako nastane. Možná trošku doufáte, že ne, ale jako pak to fakt jako nastane. Je ta
tam víc vypravěčů a je tam víc dějových linek, které se nakonec jako spojí a vlastně celou dobu se nějakým způsobem ovlivňují, vy to tušíte, ale ještě úplně nevíte, jak nakonec nebo kde dojde k tomu bodu střetu. A je to hodně emoční jízda, je to hodně dojemné, je to hloubavé, ale je to i vlastně jako takové vtipné a optimistické a základní ta romantická linka je vlastně, že jako protiklady se přitahují. Vřele vám doporučuju První, kdo na konci zemře od Adama Silfery, případně i tu jeho druhou knihu Oba na konci zemřou. Tu si můžete přečíst hned a tady tuhle 8. května. Další knížku určitě dobře znáte, ale tentokrát jde o komiksové zpracování, takže vám o ní jenom jako lehce povyprávím, protože jestli jste o ní dosud neslyšeli, tak nevím, kde žijete. Je to V šedých tónech od Ruty Sepetisové. Grafický román bude vycházet 8. května v nakladatelství Kubu. A tady je vlastně hlavní hrdinkou 15-letá Lina, odehrává se to v roce 1941, kdy je ona se svým bratrem a matkou odvlečena sovětskou tajnou policií a deportována vlastně na Sibiř. A Lina maluje a ona vlastně se rozhodne malovat hrůzy těch pracovních táborů a doufá, že vlastně se tím kresbám potom někdo jako dostane a bude to takové jako jasné svědectví o tom, co se tam dělo. Je to velice silný příběh, myslím, že Rutu Sepetisovou znáte, i když jste třeba nečetli V šedých tónech, možná jste četli jinou její knihu a víte, jak dokáže se člověka jako fakt dotknout, jak dokáže to historické téma strašně dobře zpracovat, aby nepůsobilo učebnicově, aby se tam měli to prožívání toho mladého člověka, který je vlastně ve víru těch velkých historických událostí. A tady to teda doprovází ještě jako hodně sugestivní kresba. Já poprosím Makinu, aby vám tady dala nějaký ukázky. Ona vlastně není na první pohled vůbec jako líbivá. Když jsem to otevřela, tak mě se vlastně jako vůbec nelíbilo, jak je to namalované. Ale hrozně dobře to sedí k té knížce a k tomu tématu, jo. Já si do dneška pamatuju, že jsem to četla v originále a už je to dlouho, jo, ale do dneška si pamatuju, jak je tam vlastně dvojstrana, kdy oni tam vlastně, je tam to přeplněný nádraží a oni tam vlastně cpou ty lidi do těch vlaků, do těch dobytčáků a teď tam máte takový jako, když se u té dvojstrany zastavíte a prohlížíte si jako výrazy těch lidí, jo, a jsou tam takový drobný jako bubliny s nějakýma výkřikama. Je to, pro mě to byl strašně silný vizuální okamžik v tom komiksu, který jsem já osobně jako nezažila úplně v té knížce, ale tady najednou, jak to tam bylo, jako fakt to na mě strašně moc zapůsobilo. Takže pokud jste třeba nečetli V šedých tónech, a tak můžete zkusit komiks, pokud jste četli V šedých tónech, tak to milujete, tu knížku, a 100% si ten komiks přečtete. Vychází 8. května v Kubu. A udělala jsem to úplně špatně. Já jsem tady byla z toho rozrušená, protože mě to strašně zasáhlo, ta knížka, a hrozně vám ji prostě doporučuju. Tak mám tady další knížku, kterou jsem četla, strašně se mi líbila, chci vám ji prostě doporučit všema 10. Jo, já nevím, čemu dám Bambilion hvězdiček. Jo, ne, vím, čemu dám Bambilion. Mohla bych dát jako ne Bambilion hvězdiček, ale třeba tisíce hvězdiček, které dohromady udělají Bambilion hvězdiček, že bych dala třeba 1000 hvězdiček Letu mezi řádky, další 1000 hvězdiček Národnímu opruzení, další 1000 hvězdiček spoustě dalších knížek, o kterých chci mluvit, ale to by bylo asi proti pravidlům. Tak ne, tak Bambilion hvězdiček dám něčemu jinému. Jo, dám něčemu jinému. Budu doufat, že nezapomenu. Nicméně, 8. 5. vychází v nakladatelství Kubu Národní opruzení od Karolíny Zoe Maxnerové, což je taková romanticko-detektivně satirická novela, odehrávající se v období Národního obrození, kde bad boy Národního obrození Karel Havlíček Borovský přijíždí zrovna do Prahy a hnedka se jako proslaví tím, že vyhejtí prostě miláčka místní intelektuální smetánky Josefa Kajetána Tyla, velkého vlastence, tak on vlastně napíše negativní recenzi na jeho posledního Čecha. Zároveň tam má vlastně takovou linku, že on vlastně se potkává s malým Janem Nerudou, kterým je tuším jako 11 nebo 12, a společně začnou vyšetřovat případ malostranského přízraku. A do toho, aby toho nebylo málo, tak Karel Havlíček Borovský tam stihne poplet z hlavu hned několika ženským a samozřejmě největší pletky tam má s vdanou Boženou Němcovou, se kterou si dopisuje. Zároveň se s ní i několikrát potká, má tam dva takové úplně top romantické momenty, jakože, jako oni jsou krátký, jo, ona to není nějaká jako velká love story nebo nějaká obrozenecká harlekinka, jo, ale byly fakt strašně dobře napsaný a já na tu romantiku prostě jsem, takže na to musím jako upozornit. No a zatímco vlastně Průvodce literární historii 19. století, což je Zoína vlastně předchozí knížka, byl takový jakoby taková sbírka bulvárních mikropříběhů o těch vůdčích osobnostech toho národního obrození a také byla hodně zaměřená právě na dílo a na místa, kde vlastně tvořili, tak tady ona se pouští do úplně nového jako vymyšleného příběhu, že je to prostě jako beletrie. Poměrně krátká, to má nějakých jako 180 stran, teďka nechci kecat,
protože si to úplně přesně nepamatuju. Jo, a tím pádem to není prostě takový ten jako jeden forek za druhým, jak to bylo v tom průvodci té literární historií, ale je to spíš jako takový jako celkově takový komediální drama a strašně dobře to funguje dohromady. My máme navíc úplně top cosplay, jsme fotili vlastně Karla Havlíčka Borovského s Boženou Němcovou, tou byla Monča Foxorouš a potom ještě Julie, což je vlastně holka, kterou si Karel Havlíček Borovský nakonec vezme, ona teda docela brzo umře. Oni tam všichni jako docela brzo z jeho umírají. Prostě když tak přečtete toho průvodce literární historii, abyste věděli, kdo prostě jak a kdy, proč, za jakých okolností umřel, protože ne každý, jako spousta z nich má takovej dost, já nechci říkat úplně zajímavý důvod, protože ona na umírání není úplně zajímavýho, ale jo, chápete mě, to je jedno. Prostě přečtěte si průvodce literární historii a přečtěte si Národní opruzení. Je to krátké, svižné, je to vtipné a Karel Havlíček Borovský je můj nový prostě knižní crush. 8.5. v Kubu. Další série a tentokrát závěr série, takže pokud patříte mezi ty, kteří čekají, až to vyjde prostě celý, než to začnou číst, tak teď přichází vaše chvíle, protože 8. května vychází v Kubu Síla obsidiánu od Petry Martíškové, což je právě třetí a závěrečný díl její urban fantasy série, která se odehrává v Praze. Zase, už jsem o tady téhle knížce vlastně mluvila, takže můžete si když tak najít nějakou z předchozích merend, ale já vám teda aspoň jakoby připomenu, že vlastně se jedná o příběh, kdy Damien, který pochází vlastně z démonského královského rodu, dostane od svého otce vlastně za úkol přestírat, že je studentem na jedné jako prestižní soukromé škole v Praze, protože má informaci o tom, že tam vlastně, že tam studuje zaklínač a démoni a zaklínači jsou vlastně jakoby proti sobě a Damien má vlastně za úkol ho vystopovat, zbavit se ho a zmizet. No a to tím zaklínačem, respektive zaklínačkou je hlavní hrdinka Anna a ona vlastně neví na začátku vůbec jakoby kým je a asi chápete, jak se to bude dál vyvíjet, jo, zakázaná láska mezi démonem a zaklínačkou, jo, a takhle, já bych chtěla se zeptat na takovou jednu zajímavou věc. Podívejte, Makina vám tady dá obálky všech těch tří knížek, jo, a jestli má fotku Petry Martíškové. Já si totiž myslím, že ta hrdinka na obálce je té Petře docela dost podobná. A mě nikdy nenapadlo se nad tím zamyslet, nebo se Petry zeptat, jestli je to záměr, jestli je to jako její mladší já, nebo jestli vzala nějakou svoji fotku ze střední a dala jí prostě tvůrkyni obálky, aby to udělala podle ní, protože jsou si prostě strašně podobné a přijde mi to skvělý. No a ještě vás teda chci upozornit na to, že vlastně Petra má ke všem těm knížkám má trailer a i k tady té poslední má book trailer. A oni se book trailery už docela jako málo dělají, mám takový dojem, jo, že my děláme třeba nějaký jako cosplay reely a tak, ale úplně se nedělají ty trailery, takže musím strašně jako zatleskat Petře, že ty trailery pořád dělá a když tak vám tady Makina kousek toho jejího traileru střihne, protože si myslím, že je jako fakt povedený. A 8.5. teda vychází poslední díl její urban fantasy série, takže se do něj můžete pustit po těch předchozích dvou. 11. května vychází v nakladatelství Fragment Hra temné čarodějky Bitva začíná od Natalie Matolinec, což je ukrajinská autorka, která pochází ze Lvova. A právě v tady tomhle prostředí se odehrává její fantasy série a tohle je vlastně její první díl. Mě to strašně zaujalo tou anotací a chci vám tu knížku strašně doporučit, protože je vlastně tam dokonce, myslím, že v druhém díle druhý díl se odehrává v Praze a je tam vlastně jedna postava z Česka a celkově mi to přijde jako strašně blízký svět, takže si to umím představit. Stejně tak jako u té Petry Martíškové si dokážete skvěle představit tu Prahu a vlastně vás to trošičku fascinuje. Nebo u Stacey Mary Brown, když se to vlastně odehrává v té Budapešti, tak je to, víte co, jak jsme přežraní tou Amerikou, tak je vlastně docela osvěžující, když se něco jako děje v tady tom našem jako středovýchodoevropském prostoru a tohle je další knížka, která tohle kritérium splňuje. Tady je hlavní hrdinka Varta, která žila ve Lvově a pracuje v kavárně. A ona patří k frakci temným mágům a dokáže vlastně z lidí vysávat energii. Čiž pádem, že je jako definitivně vlastně špatňák, ale není jako zlá, jo. Jí vlastně hodně záleží na jejich přátelích a celou dobu jako dost s nima řeší, aby si vlastně ta temná strana udržela nějaké místo v konglomerátu prostě těch mágů a měli relativně prostě nějaké jako svobody. Jo, oni se samozřejmě celou dobu dost jako špičkují s tou světlou stranou, jo? Že jsou prostě vyloženě proti sobě. No a potom přijedou do města Sudí z toho středoevropského konglomerátu
aby uspořádali vlastně hry, kde se střetne právě ta světlá a temná strana a rozhodne se o tom, kdo dalších 100 let bude vlastně jakoby vládnout, jo, kdo se ujme moci. Před 100 lety byla jako podobná hra, ta se odehrává v Krakově v Polsku, jo, takže teďka jedou prostě do Lvova a má se odehrávat ta hra. A ta hra vlastně spočívá v tom, že jsou vždycky jako definované různé značky, ty dvě strany proti sobě soupeří a soupeří se o to, kdo jako první prolije krev. Jenomže hned na začátku se to vlastně jakoby zvrtne a jeden jako mělo se jenom prolívat krev a hnedka prostě na začátku vlastně někdo umírá a něco tady prostě jako smrdí, něco tady nesedí. A ta Varta se vlastně původně do té hry vůbec nechtěla jako zapojovat, ale nakonec je do toho vlastně přinucena shodou okolností a taky tím, že potkává prostě takového tajemného Čecha, ten se jmenuje Zlatan. Vypadá, že je jako světlým mágem a on sám ji taky jako využívá pro nějaký svůj vlastní prospěch. Ono se to zdá celé jako jednoduché, že se to prostě točí kolem té hry a kde si to si a něco tam jako nesedí, ale celý ten děj je mnohem jako komplexnější. Tam se toho stane fakt jako strašně moc a je to celkově mnohem bohatší. A spousta věcí, které se tam stanou, jsou jako velkým překvapením, jo? Že to fakt jako neodhadnete, že si řeknete, aha, tohle jsem jako netušila a v tom je to hrozně zajímavý, osvěžující, že je to tak jako nepředvídatelné. Ona ta Varta je vlastně povahou taková jako sarkastická, ten Zlatan je zase takový jako tajemnej, mají spolu hrozně super dialogy, tak se jako různě škádlí a je to prostě cool. A navíc jako celkově ta myšlenka toho, že prostě tady nějaký jako Čech je záhadným idolem ukrajinské čarodějky, prostě je to fakt jako top strop. Co bych ještě jako vyzdvihla na té knížce, jsou celkově jako morálně šedé postavy, charaktery. Jo, jednak i ta Varta, ale i ten Zlatan a nikdo tam není vyloženě jako, že dobře, tak seš temná čarodějka, takže seš vlastně zloun a když seš jako světlý mák, tak seš vlastně jako hrozně hodnej. Jo, dost to tam prostě balancuje na té škále té šedé a je to fakt jako skvělý. Takže Hra temné čarodějky 11.5. v nakladatelství Fragment. Nice. 11. května vychází ve Fragmentu knížka Souboj princů od Kristiny Dostálové, což je vlastně fantasy, která vyhrála loni Hvězdu Inkoustu a bude letos vlastně vycházet přesně na Svět knihy a na Humbug Stage ji pokřtíme. Vlastně téma té poslední Hvězdy Inkoustu byla královská fantasy. A Kristina Dostálová napsala příběh vlastně dvojčat Landrose a Leanis, kteří jsou urozeného původu, ale jejich rod upadl v nemilosti kvůli staršímu bratrovi. A aby Landros vlastně neskončil v armádě, tak se rozhodne vstoupit do souboje princů o trůn a o ruku princezny, i když jako potom úplně nejvíc jako netouží, ale prostě potřebuje se jako zachránit. A Leanis ho jde tajně vyprovodit vlastně na tu cestu, na ten souboj. Jenomže po té cestě se Landros zraní a Leanis se teda nakonec rozhodne, že bude pokračovat a že vlastně nastoupí do toho souboje místo vlastního bratra, protože jako nechce, aby vlastně zemřel jako voják. Jo? A teďka to samozřejmě jako není takový ten styl, jakože dám si čepku, schovám si vlasy a tím pádem jako už nejsem holka, jo, tam do toho od něj vstupuje magie, ona najde takový jako magický amulet, který když si prostě nasadí, tak vlastně vypadá víc jako muž, jako zhrubnej hlas, trošku se jí prostě změní rysy a vypadá opravdu jak ten její bratr Landros. Prince v rámci toho souboje čeká vlastně několik úkolů, v rámci kterých oni získávají klíče a potom můžou vlastně postoupit do toho závěrečného úkolu, kde už se jako utkají o ten trůn a o tu ruku princezny. A vlastně Leanis teda v průběhu toho souboje uzavře spojenectví s princem Tristanem, který je tam potom docela důležitý. Jenomže ten souboj vlastně neprobíhá vůbec standardně, jo? Těm princům se stávají nejrůznější nehody, dokonce tam hnedka někdo jako zemře. A Leanis navíc začne zjevovat přízrak vlkova, což je vlastně takové zvíře, jaký vlk a lev dohromady, který je zároveň v erbu královské rodiny. A ona začíná vlastně tušit, že tady prostě jako něco nesedí a chce tomu přijít na kloub a zároveň se snaží samozřejmě odhalit vždycky, co bude další úkol, aby se na to připravila, protože ona prostě jako není úplně nejlepší šermířka prostě ze všech. Celkově má ta knížka takovou temnější atmosféru, kdy je všechno jako zahaleno tím tajemstvím, že vlastně přesně jako nevíte, co se děje, spousta záhad, nějaké děsivé nehody a tak dále. A dalo by se říct, že je to takový jako český Skleněný trůn. Fakt to má takový jako hodně podobný vibe jako Skleněný trůn, ale zároveň vám vlastně některé ty prvky připomenou některé jako české, nechci říct své reálie, ale já jsem si třeba vzpomněla na Noc na Karlštejně, jo? Jak se tam taky vždycky ty holky nebo na Mulan, jo? Jsem si třeba vzpomněla. Celkem bych teda chtěla autorce jako zatleskat za to, že na konci je docela velké překvapení, který jsem jako teda úplně neodhadla, takže to je jako
velký like. A jinak bych chtěla upozornit, že tady není vůbec akcentovaná nějak jako romantická linka, a je to knížka, která se mnohem víc vlastně soustředí na děj. Zase teda má krásnou obálku. Já mám pocit, že teďka v květnu jsou samý krásné obálky a až nastane prostě Humbug Awards, jo, kde se zase bude hlasovat o nejlepší obálku, tak já jako nevím, co budu dělat, jo. Jako protože mně se líbí asi to léto, ale tady tohle je taky dobrá a třeba to poslední člověk na planetě Zemi. A to ještě bude mít třeba Adela Stopka, bude mít novou oválku, že jo, k tomu druhému dílu Divoké říše. Ta se mi taky bude určitě líbit, jo, to už vím teďka. Dorka Číško určitě namaluje nějakou oválku, která se mi taky bude líbit. Balada Mrtvého světa od toho Lukáše Vašuta se mi taky strašně líbí. Ježíš Maria, no co já budu dělat? My uděláme asi víc obálkových prostě kategorií. Bude obálka s lidma. No, to jsou všichni s lidma vlastně skoro. No nevím, bude to oříšek prostě na ten podzim, ale to jsou problémy budoucnosti. Souboj princů, skvělý příběh, skvělá obálka, vychází 11. května. Nakladatelství Fragment, je to Hvězda Inkoustu, pokřtíme to na Hobbook Stage 13. května, buďte tam. Poslední knížka, která vychází 11. května. Vy už jste si mysleli, že to bude poslední knížka května, ale ještě tam nejsme. Poslední knížka, která vychází 11. května, tedy akorát na svět knihy, je Moje upřímná posedlost jménem Anorexie od Petry Lukešové a vychází v nakladatelství C-Press. A tohle je fakt jako hodně osobní příběh, zpověď vlastně autorky, a je to dost jako bez cenzury, jo. Fakt je to jako extrémně upřímné, je to vlastně příběh o tom, co dohnalo k anorexii a jak se vlastně té závislosti nedokázala zbavit, jak nedokázala vlastně nastoupit tu léčbu. A není to teda jenom jako závislost na tom hladovění, ale vlastně řeší tam i nějakou jako vztahovou rovinu, to, že byla třeba závislá na pozornosti mužů a na tom, co si jako o ní myslí. Hodně silná kniha, jo, a už vycházela vlastně jedna podobná kniha, ta vycházela v Pointě, taky jsme měli vlastně autorku, tenkrát tuším, nevím jestli na Humbug Festu nebo na Humbug Stage. A nicméně tady tyhle knížky, které se prostě věnují poruchám příjmu potravy, jsou za mě jako velice důležité, to téma je velice důležité, takže jsem strašně ráda, že je tady další autorka, která ho zpracovává. A Moje upřímná posedlost jménem Anorexie vychází 11. května. A teďka přichází Bambilion hvězdič... Ne. Další knížka má nálepku Humbug tip, takže já si Bambilion hvězdiček pošetřím na nějakou jinou. A nicméně tady tuhle vám taky jako doporučím ve velkým, protože 15. května vychází v Kubu další Humbug tip. Jsou to Korinní princezny od autorek Catherine Doyle a Catherine Webber. A já jsem se do téhle knížky úplně s nadšením pustila, když jsem byla loni na Comic Conu v Londýně a potkala jsem se tam právě s Catherine Webber, která je mě úplně uchvátila. To je prostě... Ona je tak neskutečně optimistická, pozitivní, energická, komunikativní, jako já jsem fakt úplně, já jsem normálně strašně ukecený člověk, ale já jsem prostě nebyla schopná říct vůbec nic, já jsem měla totálně prostě takovej jako crush moment prostě a úplně nejvíce byla prostě ochromena prostě tou její energií a přišlo mi to prostě hrozně úžasné a o to víc jsem se těšila vlastně na její knížku. Nepotkala jsem teda tu Catherine Doyle, ale tam je taková funny story, že vlastně oni jsou teďka rodina, protože oni se kdysi potkali díky svému nakladateli na nějaký akci, na nějakým křtu a tam se vlastně seznámili a stali se velice dobrými kamarádkami a ta Catherine Doyle se pak seznámila s bratrem Catherine Webber a vzala si ho loni na někde na Havaji nebo někde, takže teďka jsou prostě nejvíc family a píšou spolu knížky, což mi přijde hrozně sympatický a já doufám, že se vám ta knížka bude strašně moc líbit a že se vám bude líbit tak, že třeba bychom mohli Catherine a Catherine někdy pozvat na třeba Humbug Stage nebo na Humbug Fest, tak to mám tak jako dopředu. Bych chtěla jakoby říct, ale pojďme přímo k té knížce, vás určitě úplně nezajímá, nebo hele, zajímá vás to. Podívejte se, my máme vlastně oznámení ty knížky, nebo pozdrav vlastně autorky Catherine Webber, máme myslím, že na Reels, na našem Instači a prostě ta energie je jako úžasná, jo, já jenom kvůli jejímu prostě, kvůli její energie usmívu by si tu knížku přečetla. Tak a v téhle knížce jsou dva úhly pohledu, každý ten úhel pohledu píše vlastně jiná autorka, jsou tam dvojčata, Wren a Rose, která jsou rozdělena při narození a tím pádem vlastně sledujete dvě dějové linky, sledujete taky dvě romantické linky, no, které se samozřejmě postupem té knížky vlastně propojí.
Celé se to odehrává v království, které vlastně ovládá jako poručník nebo regent Willem, který utlačuje čarodějnice a který se vlastně jakoby stará o tu Rose. Ona ho vnímá jako takovou jako otcovskou figuru, protože její rodiče jsou mrtví a ona vlastně věří, že jsou mrtví kvůli čarodějnicím a hodně důvěřuje té jeho propagandě a jako nemá ráda prostě ty čarodějnice. Zároveň se má vlastně provdat za prince ze sousedního království, což je jako politicky výhodný manželství, jenomže to sousední království je takové jako chladné, kruté, nelítosté, ale ta Rose je taková jako poslušná a chystá se prostě splnit ten svůj úkol. Naproti tomu Vren je vychovávána mezi čarodějnicema, je to taková mnohem jako větší rebelka a ona je vlastně celou dobu připravována ale na roli královny, protože plán těch čarodějnic je vlastně jako vyměnit Vren a Rose, protože oni vypadají úplně stejně. A tak, aby Vren nastoupila vlastně na trůn a ty čarodějnice zachránila, jo, aby porazila prostě toho Willema. Takže celá ta knížka vlastně začíná tím, že je Rose jako unesena a Vren se dostává na její místo a žije jakoby její život. Vren teda zjišťuje, že tady má dohodnutý jako sňatek, což jí jako úplně jako nevyhovuje, s tím úplně nepočítala. Navíc ten strážce toho prince, kterého si má vzít, je jako docela hezký a nějak tam spolu začnou prostě se do sebe zamilovávat. Zároveň Rose vlastně zase se probudí prostě omráčená někde uprostřed pouště se svým únoscem, je strašně jako naštvaná, co se to děje, ale taky jako asi chápete, s kým tam bude mít prostě tu romantickou linku. Vren je taková fakt jako badass, taková hodně sarkastická a ostrá. Rose zase v průběhu té knížky prochází strašně zajímavým vývojem, kdy nejdřív je taková lehce naivní, jako důvěřuje tomu, jako co jí říkají, ale postupem času i díky tomu životu mezi čarodějnicemi začíná vlastně poznat tu druhou stranu a začíná se jako užívat tu vlastně svobodu, kterou jí ten život přináší a začíná mnohem víc myslet sama za sebe a mnohem více prosazovat, jo. Takže není to taková ta jako nevinná princeznička, co je tady unešená, strašně vyděšená, ale vlastně hodně vezme věci do svých vlastních rukou a je taková jako sebevědomá a dost jim to komplikuje. Tahle knížka obsahuje všechny moje oblíbené zápletky, jak romantické, tak jiné, jo. Takže je tam romantika od nenávisti k lásce. Je tam nucená blízkost. Je tam zakázaná láska. Jsou tam čarodějnice, je tam království, je tam dvůr, intriky, šaty, prostě úplně všechno a celkově to má takový disneyovský nádech. Ne teda úplně ve smyslu, že by to byla nějaká jako pohádečka, ale spíš, že je to jako fantasy, která není úplně nějaká jako krutá a krvavá a drsná a vulgární, ale vlastně taková fakt jako young adultová prostě fantasy, hodně svižná, spousta prostě děje, spousta zvratů, ty dva úhly pohledu jsou hrozně osvěžující a díky tomu je to mnohem dynamičtější a mnohem víc vlastně napěchovanější dějem. Samantha Shen, která byla loni na Humbugfestu, tak vlastně to přirovnává k princezně nevěstě. A myslím si, že je to fakt to jako sedí. Takže 15. května vychází Koruny princezny Catherine Webber, 13. Humbug tip. Já doufám, že tady ta 13. je teda jako šťastný číslo, že se vám ta knížka bude líbit a že třeba autorky jednou pozveme na Humbugfest. A bambilion hvězdiček od Oli. Já si nám ještě kakajíčko. Že si dám druhé kakajíčko. Se musíte na ten bambilion hvězdiček prostě posilnit. Jako taky jste tu pauzu ocenili, neříkejte, že ne, jste si mohli zajít na záchod, mohli jste si vzít druhý dortík, dolít si další kakajíčko, nebo čaj, nebo kafe, pokud náhodou jsou mezi vámi takový ti divní lidé, co nepijou kakajíčko. Bambilion hvězdiček od Oli. Dostává knížka Touha od Tracy Wolf, která vychází 18. května ve Fragmentu. A já vám hned vysvětlím, proč dávám bambilion hvězdiček zrovna téhle knížce. Kdybyste se mě po dočtení té knížky zeptali, co se mi na té knížce vlastně líbilo, tak já vám úplně upřímně říkám, že nevím. Já prostě jako nevím, a co na ní bylo tak skvělýho. Já jsem to prostě musela dočíst. Jako já už jsem tak dlouho nečetla tak moc jako návykovou knížku, jako je Touha od Tracy Wolf. A hlavně mě hrozně fascinuje i to, jak to pokračuje. Tohle je vlastně první díl, nevím z kolika ti, ze 6 tuším, potom jsou tam i nějaký příběhy, jako který se vrací do minulosti. A já když jsem si četla, o čem budou ty další díly, to prosím vás nedělejte, jo? Ale já jsem to jako udělala, protože se tím jako živím a potřebuji takové věci vědět. A to, jak to bude pokračovat, je úplně... Wow, nevím, netuším, nedokážu odhadnout prostě celou tu knížku. Jakože já prostě nevím, co je na té knížce boží, ale je prostě boží a dává mi bambilion hvězdiček. A teď vám řeknu, o čem je. A vy se na základě toho rozhodnete, že ji budete číst a potom mi třeba někdo řeknete, proč je tak boží. Touha
je jedna z těch knih, která patří mezi ty senzace na TikToku. A já to úplně chápu, proč tím jako celý BookTok jako žije. Je to teda paranormal romance, paranormální romantika. Je to, jak se to řekne česky, prostě fantasy, to je jedno. Já se tady na to úplně zamotávám, já jsem z toho úplně rozhozená tady z té touhy prostě. Odehrává se to na Aljašce, na Katmerské akademii, což je takový jako, která se jako sídlí v takovém temném hradě. A tam vlastně hlavní hrdinka Grace jako přestupuje po smrti svých rodičů, protože tu akademii celou vede vlastně její strýc. A na té škole není snad vůbec nikdo člověk, jo. Tam jsou upíři, jsou tam čarodějnice, jsou tam takový jako měniči a je tam hlavně Jackson Vega, což je takový jako nekorunový král jako upíru a vlastně celý tý jako školy. Takový úplně ultimátní prostě bad boy. A ty jednotlivý samozřejmě frakce mezi sebou bojují a té Grace, jak čím víc tam jako tráví čas, protože ona ze začátku vůbec jako neví, jo, že prostě nejsou jako lidi, tak se jí začíná jako zdát, že jí tam někdo poslal jako návnadu, že ona tam prostě hraje nějakou důležitou roli v tom mocenském boji mezi těma čarodějnicema, těma měničema a těma upírama, nebo i mezi těma upírama potom jakoby navzájem. Já bych řekla, že je to jako nové stmívání, ale takové modernější stmívání, protože když si vzpomenete na stmívání, tak to je vlastně jako příběh kluka, který se třpití a pozoruje svoji holku, jak spí a potom ji teda opustí a ona je strašný depresi, je hrozný adrenalin junkie a mezi tím paří se svým jako kámošem vlkadlekem, který se nakonec ale zamiluje do její dcery. A jakože, takhle když si to přeříkáte, tak je to stmívání takový zvláštní, ale mimochodem, stmívání bude mít, to jsem neříkala v infoškách, stmívání bude mít seriálovou adaptaci, jo? A já se na to úplně nejvíc těším, já úplně miluju stmívání. Já si absolutně uvědomuju, jak je ta knížka úplně, nechci říct jako blbá, ale vlastně jako trošku jo, ale vlastně úplně miluju. Byla to moje první jagdaltovka, ten film jsem viděla úplně milionkrát a to i nesnáším jako tu herečku a jak to hraje, takový to její prostě vždycky, ale miluju to, prostě to a to jsou podobný asi. Nový smívání, ale lepší smívání, takový jako modernější, jo? Protože třeba ta Grace oproti té Belle je víc jako badass a je méně naivní. Tam je třeba jedna strašně skvělá scéna, kdy je tam právě jako její kámoš ten nějaký jako měnič a ten Jackson Vega, ten upír, který je samozřejmě strašně chce, ale zároveň jako nechce, že jo? Protože aby to nebylo málo komplikované. Tak a on je vlastně strašně naštvaný, jo? Že tam je prostě s tím z té druhé frakce a jako hrozně takový jako macho moment, kdy prostě se tam jako s ním jako přetahuje o to její pozornost a ona tam jako mezi ní jako přijde a říká jako, že ty bláho, já jako na tohle fakt jako nemám náladu prostě, jako že sklidněte hormon prostě a teďka jako chce odejít a ten Jackson je prostě zastoupí cestu a ona se na něj podívá a říká, prostě okamžitě mi prostě uhni z cesty, nebo já už v životě nepromluvím, jo? A Jackson teda jako, ok, tak jako běž, jo? Že mi přišla vlastně mnohem míň taková ustrašená a víc taková jako paní svýho osudu, i když vlastně vůbec netuší, jaký osud jí čeká. Jako co bych vám k tomu řekla? Je to takový trošku guilty pleasure čtení, je to strašně návykový čtení. A já k tomu nemám co dodat, prostě. Hele, ještě to četla Monča Foxrouge. Monča Foxrouge, prostě tě můžeš říct, v čem je ta touha, a Monča Foxrouge mi mimochodem fotila i top cosplay teďka na touhu s Dominikem, takže ona je Grace a on byl Jackson Vega, tak Foxrouge vám řekne, proč je touha jako nejlepší a já jenom odhodím papír, jo? Ale mi jsem dovolila přijít, abych vám doporučila o touhu, protože ví, jak já jsem ji prostě začala číst a dočetla jsem ji někdy ve 4 ráno, když ani jsem si nešma, že prostě ubíhá čas a najednou bum, 4 ráno dočetla si knížku. Takže touha je skvělá. A kromě toho, co říkala, ale to je jako všechno pravda, ale pak bych ráda vyzvěla ještě jiné důvody, speciálně jeden, a to je Jackson. Jo, Jackson, prostě, Jackson, skvělý, jo, jakože velmi hot, velmi se mi líbí, velmi, ale zároveň takový, jakože respektuje tu hlavní hrdinku, ale prostě jako hot. Navíc je upír, což jakoby, to není spoiler, buďte v klidu, to je jakoby jasný od začátku. Jediný, komu to nedochází, hlavní hrdinka. Ale prostě je úplně úžasný a dodávám tu charisma, což bych o normálních lidech neřekla, ale u Jacksona je to pravda. Další věc a velmi důležitá, marshmallow scéna. Už jenom kvůli ní si to musíte přečíst. Já vám neřeknu kontext, já vám neřeknu vlastně proč, ale až k té marshmallow scéně dojdete, vzpomeňte si na mě a uznáte, že mám pravdu. Prostě marshmallow scéna je úplně top noč, nejlepší část knížky. Tak jo, tak já už musím jít, tak pa. A přečtěte si to. Odhazuju papír.
Odhodila jsem papír, Monča vám to řekla. 22. května vychází v Kubu knížka Zmrzlinářky od Jennifer Duggenové a to je autorka knížky Některé holky ano. A pane bože, já úplně miluju ty obálky a vlastně obě ty knížky mají takový jako, no tadlem teda mnohem víc vzhledem k tomu, v jakým jako settingu se odehrává, prostě jako ultimátní prostě letní čtení. A musím vás už dopředu varovat, že při čtení téhle knížky budete mít chuť na zmrzlinu, že je tam strašně moc zmrzliny a jako nakupte si, nevím, Ben a Jerry. Jo, je ta merenda je prostě dlouhá a já mám hlad a chce se mi čurat. Kupte si Bena a Jerryho, nebo si kupte, nevím, Mrože, anebo Cornetto, nebo si kupte úplně všechny a nadspěte si tím celý mražák, protože to při čtení tady téhle knížky budete potřebovat. Tady jsou dvě hlavní hrdinky, Fallon a Chloe, které byly nejlepší kámošky, ale potom spolu vlastně zapařily a Chloe odjela potom jako na výšku, nějak to mezi nima prostě nedopadlo a teďka spolu nemluví. Ale Chloe se po roce vlastně vrací domů a Fallon, které, a je to teda vyprávěné z jejího úhlu pohledu, se jí snaží vyhýbat. Jenomže se to tak úplně docela jako nedaří vzhledem k tomu, že jejich mámy mají spolu zmrzlinářský biznis a tím pádem jako spolu tráví spoustu času. Navíc ty holky jsou spolu nucené strávit víceméně takový jako letní road trip ve zmrzlinářské dodávce, protože ty mámy jim vlastně dají za úkol, že mají obět několik jako food festivalů kvůli jedné takové jako prestižní investiční příležitosti. Celá tady tahle knížka je teda vlastně o vztahu teda té Fallon a té Chloe a je to vlastně od přátelství k lásce, k nepřátelství, k lásce, queer romantika. Složitý? Ona vlastně celá ta zápletka je hodně postavená vlastně na neporozumění a nekomunikaci mezi těma dvěma holkama, ale než začnete na tady tohle nadávat, tak chci vlastně říct, že to hrozně dává jakoby smysl, že to celý vychází jako z charakterových vlastností té holek a není to žádná jako úplně taková ta frustrující blbost, že by tam byly nějaký jako dějové kličky, které tam prostě vymýšlí nějaký nesmysly. Jo, prostě ta film celkově jako je charakterově postavená tak, že vlastně nedokáže vůbec mluvit o svých pocitech a je to vlastně dobře jako napsané tak, že vlastně jako cítíte, jak jí to nejde a chápete, proč jí to prostě jako nejde, jo. Jinak vám té knížce asi nemám co dalšího říct, aniž bych jako spoilerovala, takže ještě jednou vás varuju ohledně té zmrzliny, upozorňuji, jak strašně krásnou to má obálku a že je to prostě hrozně fajn queer letní příběh. Zmrzlinářky vychází 22. května. 25. května vychází v nakladatelství Kubu knížka Souhvězdí osudu od Shay Encho. A to je teda, má to krásnou českou obálku, to bych tady, já se na těma, hele, na mě ty obálky prostě fungujou, já už mám teďka gigantický trauma, pro co budu hlasovat v Humbug Awards, takže jsem na to teďka jako extrémně fixovaná, takže ano, budu upozorňovat na všechny krásné české obálky i nečeské obálky, které tady v téhle merendě budu mít. A nicméně, tady, v téhle knížce je hlavní hrdinka Vega, která je vlastně poslední z rodu astronomek, což jsou ženy, které umí vlastně číst hvězdy a ona žije se svojí nemocnou matkou v údolí. A jednoho dne, nebo jedné noci, se na obloze objeví sesterské hvězdy, což je vlastně znamení, na které ty astronomky jako dlouho čekali. A ta matka tu Vegu vlastně jako přemlouvá, aby opustila údolí, aby ji jako nechala za sebou, protože ona je nemocná a aby našla architekta, který je dovede k moři a má vlastně splnit nějaký jako úkol. A Vega strašně nechce opustit tu svoji matku, ale ta její matka vlastně potom za pár dnů umírá a Vega navzdory tomu, že s tím jako nesouhlasí její otec, tak vlastně jako odjíždí z toho údolí. A na jeho radu a vlastně i na nelehání své matky vlastně skrývá tetování, které má na krku a které prozrazuje, kým je a zároveň jako že s nikým nemá mluvit prostě o hvězdách. A ona vlastně, když jako opustí to jako chráněné území toho údolí a objevuje ten svět prostě za ním a to, co se děje ve městě, tak zjišťuje, že tam vlastně lidi sužuje velice jako krutá nemoc, kvůli které vždycky jako přichází o sluch, o zrak a nakonec vlastně i o život. A oni vlastně věří tomu, že astronomka je klíčem jako k jejich záchraně a proto po ní vlastně pátrají a proto ji jako loví. Jo. Takže dokážete si asi představit, že ona je teda nakonec jako prozrazená a na útěku se setkává s holkou jménem Cricket a s klukem, který se jmenuje Noah a který sám nosí takové tajemné tetování. Nebudu říkat vlastně, kdo to je. A jo, tady bych skončila, jo. Ten styl vyprávění je opravdu takový jako poetický a hrozně nádherný. Já normálně nemám moc ráda jako popisy věcí, jo, nebo popisy prostředí. Jo, tady ne, že by toho tady bylo jako hodně, ale celkově mě to jako moc nezajímá, jestli je to zábradlý zelený nebo je modrý. Ale tady je to napsané tak krásně, že mi vlastně jako přijde, že jsem toho chtěla i víc.
než to bylo, že jsem se na to těšila jako pomalu víc než na nějaký děj. No to už přeháním, ale prostě ty popisy prostředí a celkově vlastně ten jazyk byl fakt jako hrozně nádherný. Je tady velký důraz na noční oblohu, na souhvězdí, na planety a je to jako graficky propojený. S tou knížkou dokonce jsou tam jako vsunuté takové jako kapitoly jako by z historie nebo z dějin prostě těch astronomů. A v knížce se objevuje i romantika, ale objevuje se později. Vy asi tušíte, s kým bude, takže to vám můžu říct, jo, ono je to i v anotaci, nebo minimálně v té anglické anotaci, nebo vám to neřeknu, ale víte s kým. A ten někdo s kým se tam vlastně objevuje později, to znamená i ta romantika se tam objevuje později, ale jde hnedka vlastně do popředí, jo. Takže jako když už se tam objeví romantická linka, tak není úplně vyloženě upozadněná. Souhvězdí osudu od J.M. Chong vychází 22. května na Klasní Kubu. Máme tady další pokračování série, takže to sfouknu strašně rychle. 25. května vychází ve fragmentu Válka dvou královen od Jennifer L. Armentrout, což je čtvrtý díl série Z krve a popela. To je ten příběh Poppy a Castilla. Nemám k tomu vlastně co dalšího říct, kromě toho, že je to dalších 700 stran Poppy a Castilla, takže pokud máte rádi dynamiku mezi těma postavami, tak si to rozhodně užijete a pak je to samozřejmě i nějaký děj. Co k tomu chci ale říct, je, že Jennifer L. Armentrout teďka, když jako vlastně píše ještě tu druhou sérii, tu prequelovou, která předchází celý ty sérii Z krve a popela, to je to Ve stínu popela, byl první díl, který vycházel teďka v dubnu, tak ona zveřejnila vlastně, v jakým pořadí to doporučuje číst a fragment to vlastně přesně v tady tomhle pořadí i vychází, jo. Takže ona na svém webu má, že byste měli nejdřív číst Z krve a popela, potom Království těla ohně, což je druhý díl Z krve a popela, potom Koruna z kosti a zlata, což je třetí díl Z krve a popela, pak byste měli číst Ve stínu popela, což je první díl Ve stínu popela, potom Válku dvou královen, což je teďka ten čtvrtý díl Ve stínu krve a popela a potom Světlo v plamenu, což bude druhý díl Ve stínu popela, který nevím, kdy vydá fragment. Nevím, jestli to chystá už třeba teďka na podzim, anebo jestli to bude na jaře příští rok, nemám tuhle infošku, ale hned, jakmile ji budu mít, tak vám ji dám. Takže nová Armentroutová 25. května, čtvrtý díl Z krve a popela. Čtete to úplně všechno. Nejvíc. Poslední kniha dnešní merendy, která vychází 25. května ve fragmentu, je to Emily v Paříži, první díl od Catherine Calangua. Emily in Paris je seriál na Netflixu. Jako úplně ultimátní největší guilty pleasure. Vždycky, když vyjde Emily in Paris, tak já to prostě celý binge-nu, protože teďka už byla, myslím, jako třetí série. Prostě je to krásný město, všichni jsou tam hrozně úžasný a hubený a vystylovaný, žerou furt ty krosány, ale vůbec toho prostě nepřibírají. Jsou dobře prostě oblečený, samozřejmě se tam nejvíc všichni zamilují. Prostě je to úplný nesmysl, ta Emily in Paris, ale totálně to prostě žeru, jo? Je to vlastně jakoby pohádka z Paříže. A tahle knížka je vlastně jakoby přepisem děje toho seriálu, přičemž druhý díl vyjde velice brzo, jo? Ten bude už teďka v létě, vyjde ve fragmentu. A vlastně to začíná úplně stejně, jako začíná seriál. Emily sedí vlastně taxiku poté, co přijala do Paříže jako zástupkyně vlastně americké marketingové firmy, která koupila francouzskou agenturu a zamiluje se do šéfkuchaře, který bydlí ve stejný baráku jako ona. Má to nějak jako lehce přes 200 stránek, je to velice lehce jako napsané, úplně jako stejný vypnutí máte s tou knížkou, jako když koukáte na seriál. A já ještě teda poprosím Maky, aby mi sem dala nějakou úplně totálně vymývací ukázku prostě ze seriálu. Přesně takhle. A takováhle bude ta knížka. Emily v Paříži, číslo 1, vychází 25. května. Číslo 2 bude vycházet v létě. A to je z dnešní merendy. Všechno! Jdeme na rekapitulaci. Co nového v knižním světě? Tak třeba, že Fragment představil obálku Balady mrtvého světa, což je nová fantasy série od Alžběty Bílkové. Obálku připravoval velice talentovaný ilustrátor Lukáš Vašo, který mimochodem ilustroval i fan art k Ve stínu popela, který máme na webu a který si můžete stáhnout. Letos na podzim vyjde ve Fragmentu druhý díl 9. spolku od Lee Bardugo, v originále se jmenuje Hellbent, a 9. spolek je vlastně taková urban fantasy Dark Akademie série pro dospělé. Na webu Fragmentu právě teď najdete finálovou trojku jejich literární soutěže Hvězda Inkoustu, které mělo téma příběh ze střední. Kdo nakonec vyhraje, to se dozvíte na Humbug Stage, která se koná 13. května v rámci Světa knihy v Praze. Netflix oznámil v takovém speciálním videu s herci druhou sérii Srdcerváčů a její premiéru. Bude 3. srpna a můžete se těšit samozřejmě zase na všechny díly zároveň. A ze Světa Srdcerváčů to nejsou ale jediné novinky. Alice Osman zhruba 2 týdny předtím prozradila, že 5. díl
teda komiksu, pátý díl komiksu Srdce rváči nebude ten poslední, že nakonec bude končit až šestým dílem a ten pátý, že vyjde v originále na podzim. Kdy bude následovat český překlad, zatím nevím, ale bude to zřejmě velice brzy. A ještě třetí Srdce rváčová novinka, na konci července, čili nějaký týden, dva před premiérou druhé řady seriálu, vyjde v češtině znovu román Solitaire, což je vlastně první román Alice Oseman. Hlavní hrdinka je Tori, což je Charlieho sestra a je to vlastně příběh, ve kterém se Charlie a Nick úplně jako poprvé objevují ve vedlejších rolích. Alice Oseman tu knížku kompletně přepsala, udělala jí překrásnou obálku a na konci července se na ní můžete těšit v Kubu. 25. května jde do kin filmová adaptace knížky Cool Girl od Leny Valenové, což je knížka, která má tři hlavní hrdinky a má tři různé konce a já jsem hodně zvědavá, jak to v tom filmu nakonec vyřeší. Trailer na Cool Girl je už na YouTube a zároveň tam najdete trailer nového seriálu XO Kitty, což je vlastně vedlejší postava ze série Všem klukům, které jsem jmenovala, což je jedna knižní série a zároveň existují filmové adaptace na Netflixu. Premiéra 18. května. A když už jsme u té Jenny Han, tak adaptace se dočkala i její série Léto, kdy jsem zkrásněla. První řada byla loni na Amazon Prime a druhá řada je oznámená na letošní léto. No a když už tak budete brouzdat na tom YouTube, tak nezapomeňte zabrouzdat i na kanál Netflixu, kde se objevila vystřižená scéna z druhé série Shadow and Bone. Je to vlastně scéna mezi Jasperem a Violenem, což jsou dvě moje hodně oblíbené postavy, takže si ji 100% užijte. Knihomolská komunita ale v dubnu nejvíc žila dvěma oznámeníma. To první je, že se Warner Brothers domluvilo s HBO na seriálové adaptaci Harryho Pottera, kdy bude jedna řada seriálu odpovídat jedné knize. J.K. Rowlingová v tom figuruje jako producentka. Slibují, že se budou mnohem více držet knižní předlohy, takže se tam dočkáme i věcí, které se do filmu nedostaly, jako byl například Spožus nebo možná večírek výročí smrti skoro bezhlavého Nika a podobně. Panují velké obavy v knižní komunitě, jak to bude vypadat, protože ty filmy jsou ikonické a máme je pořád všichni v živé paměti, nicméně jako 100% na to budeme všichni číhat a všichni na to budeme koukat. A druhou takovou novinkou, takovým jako retrem, které se znovu vrací, je Stmívání. Knižní série od Stephenie Meyerové dočkala se filmové adaptace a teďka by se měla dočkat seriálu. Už jsem zmiňovala, že na podzim vyjde druhý díl devátého spolku. Vyjde ještě jeden druhý díl hodně oblíbené série a to je Divoká říše od Stacey Marie Brown, což je taková ta výlí fantasy dystopie odehrávající se v Budapešti. Jejíž první díl vyšel právě loni na podzim. A druhého se dočkáte těsně před Hubukfestem. A víte, proč se ho dočkáte těsně před Hubukfestem? Protože Stacey Marie Brown je další zahraniční autorkou, která na Hubukfest přijede. Takže pokud jste četli její knížku, tak ji definitivně milujete stejně, jako ji milujeme my. Už teďka se těšíte na Hubukfest. Mimochodem, lístky začneme prodávat někdy začátkem léta. Určitě dáme vědět termín dopředu, zatím ho neznáme. Takže určitě na to budete jako číhat. Pokud náhodou ještě Stacey Marie Brown neznáte, tak si na tu její knížku určitě mrkněte. Stojí za to, pokud máte rádi Jack Kristoffa, Sarah J. Maas, tak tady tohle je vlastně takový mix obojího, nebo toho nejlepšího z obou těchto autorů. A to už je z knižních infoše všechno a můžeme jít na knížky. Knížky mám tentokrát ne seřazené podle žánru, ale podle toho, jak budou postupně vycházet. Takže začínáme 1. května. V Kubu vychází Poslední člověk na planetě Zemi od Denisy Černé, což je dystopie, která se odehrává poté, co skoro vyhnulo lidstvo a zbytky žijí v takzvaných polis, což jsou jako společenská uspořádání rozdělené do kast, mají tam rozmnožovací centra, nejí se tam tuhá strava a lidé spolu komunikují i pomocí jako myšlenek a pocitů, protože mají vestavěné čipy. A tady hlavní hrdina, 18-letý Niko, se zamiluje do Tabity, oba pochází z té vyšší kasty a společně začínají odhalovat pravdu za tím polis a pravdu za tím, kdo může za vyhlazení toho lidstva. Takže má to i silné ekologické téma, je to hodně dějové, hodně zvratové, dočkáte se i romantické linky. 1. května vychází taktéž v Kubu Test the Ubervilleu od Thomase Hardyho, což je jeden z nejvýznamnějších viktoriánských románů, jehož hlavním tématem jsou sociální a genderové nerovnosti v 19. století. A tady knížka, což už poznáte podle obálky, vychází v edici Kubu Classics, kde máte ty největší jako ikonické díla, které jsou dost často i povinnou četbou nebo předmětem jakoby školního vyučování, ale tady vychází teda v novém moderním překladu, který je mnohem čitelnější, než jsou ty třeba desítky let staré a zároveň s velice zajímavými doslovy. 4. května se ve Fragmentu dočkáme už čtvrtého pokračování série
Enola Holmes, tentokrát případ růžového vějíře od autorky Nancy Springer. A tady tohle jsou krátké detektivní jednohubky, tato knížka má nějakých 170 stránek a můžu vás nalákat na to, že tentokrát Enola bude vyšetřovat případ společně se svým bratrem Sherlockem. A ještě upozorním, že oproti filmové adaptaci, kde je Enola postaršená, tak v té knižní je Enola mnohem mladší a je to spíše middle grade příběh než young adult. 4. května vychází v nakladatelství fragment Léto mezi řádky od Aleny Straubové. Knížka s úžasnou obálkou a je to taková letní feel-good queer contemporary, kde hlavní hrdina Denis společně se svojí přítelkyní Wendy jede na léto do Španělska, aby vlastně pracovali jako animátoři v jednom hotelu a tam se potkává s Vincentem, kterého ze začátku docela jako nesnáší, ale později vlastně začíná zjišťovat, že k němu cítí mnohem víc a že s němu cítí mnohem víc než k té svojí přítelkyni. Je to knížka, která prostě voní létem, neuvěřitelně si o ní odpočinete, je poměrně krátká, nějakých 230 velice svížných stran, super atmosféra, hey to love romantika, šťastný konec, velký like. 8. května vychází v nakladatelství Kubu knížka Jsme nevyhnutelní od No Free Usernames, což jsem já, takže to jenom velice stručně představím, protože je to strašně divný. Je to vlastně už čtvrtý díl mojí volně navazující feel good romantické vlastně série, kde se teda už hlavní hrdinové ocitají v prváku na vysoké škole a kde se konečně moji fanoušci, moji čtenáři dočkají příběhu Travise, který se objevil v Navždycky a snad i teda šťastného konce. Opět spousta popkulturních narážek, čety plné fotek, a je tam romantika od přátelství, lásce, druhá šance, zakázaná láska a celé se to odehrává v prostředí kapely. 8. května vychází v nakladatelství Egmont manga Takový jsme byli od Yukio Obaty. Je to teda první díl manga romantické série, která bude vycházet i docela svižně, dvojka bude hnedka teďka v létě, další díl potom na podzim. Je to takové hodně pro mladší, protože se to odehrává na začátku střední školy, kdy hlavní hrdinka Nana vlastně nastupuje do školy, doufá, že si najde kamarády, možná zaujme nějakýho kluka a potkává právě Jana, což je takový jako místní idol, kterého milují všechny holky, ale je to takový jako ultimátní bad boy. A ona se s ním postupně zbližuje a taky vlastně jako zjišťuje, co je za tou jeho frajírskou fasádou. 8. května vychází v nakladatelství Kubu knížka První, kdo na konci zemře od Adama Silvery, která předchází jeho vele úspěšnému románu Oba na konci zemřou. Tady tohle knížka se odehrává v den, kdy začíná hodina smrti. To je služba, kterou když si předplácíte, tak oni vám zavolají v den, kdy máte zemřít. Vy nevíte teda, jak, za jakých okolností a kdy přesně, ano, víte, že zemřete. A tady se potkávají dva kluci. Jeden kluk, který trpí nevylečitelnou nemocí srdce, Orion, a Valentino, který se přestěhoval do New Yorku, aby si splnil sen stát se modelem. A jednomu z těch kluků zavolají z hodiny smrti a celý ten příběh je vlastně vyprávěn v jednom dni. Je tam láska na první pohled, je tam velké téma prožívání přítomného okamžiku, různá romantická, intimní poprvé. Kluci spolu mají strašně krásný vztah, je tam neuvěřitelná chemie, je tam dokonce několik linek a několik vypravěčů, kteří se nakonec protnou. Je to teda takový melancholicko-pozitivně smutný příběh, kdy na konci doopravdy jeden z nich zemře. 8. května vychází v nakladatelství Kubu grafický román V šedých tónech, což je velice úspěšný, jeden vlastně je to nejúspěšnější román Ruty Sepetisové, který se odehrává v roce 1941. Hlavní hrdinkou je 15-letá Lina, která je společně se svým bratrem a matkou odvlečena sovětskou tajnou policií a deportována na Sibiř. A tady tenhle komiks, víceméně nebo grafický román, má neuvěřitelně úžasnou sugestivní kresbu, která skvěle vlastně ladí k tomu příběhu a 100% na vás zapůsobí. 8. května vychází v nakladatelství Kubu Národní opruzení od Karolíny Zoumí-Maxnerové, což je taková romanticko-detektivně satirická novela z doby Národního opruzení s Karlem Havlíčkem Borovským v hlavní roli, který přijíždí do Prahy a který se spolčí s mladým Janem Nerudou, kterému je v té době nějakých 11-12 let a vyšetřují záhadu malostranského přízraku. Do toho se tam samozřejmě přimíchá Božena Němcová, ze kterou Karel Havlíček tak nějak jako paří a dopisuje si s ní. Ale celkově je tady tahle knížka taková jako 180 stránková vtipná novelka, je to svišné a Karel Havlíček Borovský je dost upřímně můj nový knižní krev. 8. května vychází nakladatelství Kubu Síla obsidiánu od Petry Martíškové, což je třetí a závěrečný díl její urban fantasy série, která se
se odehrává v Praze a kde je takovým hlavním, nebo ne úplně hlavním, jako je tam děj, ale romantickým hlavním motivem je zakázaná láska mezi démonem královského původu a zaklínačkou, která ze začátku vlastně neví, kým je. Petra Martíšková dělá ke svým knížkám skvělý trailery, takže mrkněte na YouTube a podívejte se na ně. 11. května vychází v nakladatelství Fragment Fantasy Hra temné čarodějky, bitva začíná od ukrajinské autorky Natalie Matolinec. A tady je hlavní hrdinka temná čarodějka Varta, která žije ve Lvově a která se vlastně utká ve velké hře světlých a tmavých mágů o to, kdo bude vlastně u moci následujících 100 let. Má to hodně překvapivý děj, hodně bohatý děj a jako hlavní hrdina se tam potom objevuje jeden takový jako tajemný Čech, který se jmenuje Zlatan. 11. května vychází v nakladatelství Fragment Souboj princů od Kristýny Dostálové, což je vítězka Hvězdy inkoustu na téma Královská fantasy, kterou budeme křtít letos na Humbug Stage. A tady tohle je takový český skleněný trůn, kde vlastně hlavní hrdinka zaujme místo svého bratra v souboji princů o trůn a ruku princezny. A během toho vlastně zjišťuje, že tady něco jako nesedí, protože se těm princům stávají různé nehody, dokonce někteří jako umírají a rozhodne se tomu přijít na kloub. 11. května vychází nakladatelství C Press kniha Moje upřímná posedlost jménem Anorexie od Petry Lukešové, což je velice upřímná, otevřená a necenzurovaná zpověď autorky o jejím boji s anorexií, o tom, jak se nedokázala zbavit závislosti jak na hladovění, tak na pozornosti mužů. Velice důležité téma, velice důležitá knížka, takže 11. května na ní určitě číhejte. 15. května vychází v nakladatelství Kubu náš 13. humbug tip a to jsou Korunní princezny od autorek Catherine Doyle a Catherine Weber. Je to příběh vyprávěný z dvou úhlů pohledu. Každá autorka napsala jednu postavu. Jsou to dvojčata Wren a Rose, které jsou rozdělené po narození. A zatímco Rose vyrůstá na královském dvoře a vyrůstá v přesvědčení, že čarodějnice jsou špatné a zabili jí rodiče, tak Wren je čarodějnice, která je celou dobu vychovávaná k tomu, že nahradí Rose na trůnu a vlastně zachrání svůj lid. Takže dvě dějové linky, dvě romantické linky a celkově je to taková spíš disneyovská fantasy, není to moc kruté nebo plné násilí, ale obsahuje to všechny vaše oblíbené zápletky. Ať už romantické, jako je nucená blízkost, od nenávisti k lásce, zakázaná láska, nebo dějové, jako jsou čarodějnice, království, dvůr, intriky a tak dále. Opravdu vřele doporučujeme celý humbug tým. Protože Korunní princezny dostali nálepku humbug tip, tak svých bambilion hvězdiček dávám fantazi Touha od Tracy Wolf, která bude vycházet 18. května ve Fragmentu a to je velká senzace z TikToku. To je knížka, která je neskutečně návyková, neskutečně čtivá a troufám si říct, že je to takové moderní stmívání, kdy ale hlavní hrdinka Grace není až zas tak jako naivní, jako byla Bella a víc vlastně bere osud do vlastních rukou a je taková jako víc badass. Jinak se to odehrává na Katmerské akademii na Aljašce, na které teda nikdo, kdo tam studuje, není člověk. Jo? Takže jsou tam čarodějnice, jsou tam upíři, jsou tam měniči a hlavní hrdina Jackson Vega je vlastně takový jako hlavní upír a takový nekoronovaný král školy a Grace, hlavní hrdinka, tam vlastně přijíždí studovat a poté, co jí zemřou rodiče. Ona teda vlastně jako neví, co se tam vlastně všechno děje, postupně na to přichází. Je to začátek série, která je poměrně dlouhá a co jsem si četla synopse těch dalších dílů, což vy určitě nedělejte, tak se to bude ubírat úplně jiným směrem, než si myslím a za to jako dávám velký palec nahoru. Takže Bambilion hvězdiček pro Touhu. 22. května vychází v Kubu Zmrzlinářky od Jennifer Duggenové, což je autorka knížky Některé holky ano. Úžasná obálka. A tady tohle je taková jako vážně letní knížka, při které dostanete strašnou chuť na zmrzlinu. Dvě hlavní hrdinky, Fallonko a Chloe, byly nejlepší kámošky, potom spolu zapařili, trošičku to nedopadlo, teďka spolu nemluví, ale nakonec jsou nuceny absolvovat takový jako letní road trip ve zmrzlinářské dodávce a vyřešit ty problémy, které mezi sebou mají. 22. května vychází v Kubu Souhvězdí osudu od Shay Earnshaw, což je velice taková jako nádherně napsaná poetická knížka, ve které jste si až dosud nemysleli, že vás tak moc budou bavit popisy i třeba na úkor děje. Ne, že by těch popisů tady bylo hodně. Tady je hlavní hrdinka Vega, která je poslední z rodu astronomek, což jsou ženy, které umí číst ve hvězdách a která opouští vlastně údolí, ve kterém se skrývala a vydává se do světa, aby našla architekta, který je dovede k moři a splní vlastně tím pádem svůj úkol.
A právě mimo bezpečí toho údolí zjišťuje, jaký je ten svět tam venku a zjišťuje, kolik lidí po ní pátrá a chce jí k něčemu využít. 25. května vychází v nakladatelství Fragment Válka dvou královen od Jennifer L. Armentrout, což je čtvrtý díl Z krve a popela a dalších 700 stran Poppy a Castilla. Já bych u tady téhle knížky chtěla jenom zmínit, že Jennifer L. Armentrout zveřejnila na svém webu pořadí, v jakém byste měli číst knížky ze světa Z krve a popela, protože teďka vyšla nedávno Ve stínu popela, což je prequelová série. A Fragment to přesně v tady tomhle pořadí vydává. Je to Z krve a popela, Království těla a ohně, Koruna z kostí a zlata, to jsou všechno tři knížky v jedné sérii. Potom byste měli skočit k Ve stínu popela, potom se vrátit tady k Válce dvou královen, což je čtvrtý díl, a potom Světlo v plamenu, což bude druhý díl Ve stínu popela. No a poslední květnovou knížkou je Emily v Paříži, číslo 1 od Catherine Kalanguly, která vychází 25. května v nakladatelství Fragment. A tady tohle je přepis seriálu. Totální guilty pleasure z Netflixu, z krásného města, s krásnýma lidma, kteří jsou krásně v oblečení, úspěšní a non-stop jí krohosány. Takže je to úplně stejně takové odechové čtení, má to lehce přes 200 stran a druhého dílu se dočkáte už letos v létě. Rekapitulace je za náma, 19 knížek květnu, jakože vážení, máte co dělat, abyste to všechno přečetli. Jako neříkejte mi, že jste si vybrali jenom jednu knížku, že se jako ovládnete a řeknete si, OK, přečtu si jenom jednu knížku. Jako to se nestane. Schválně mi dejte vědět zase do chatu nebo do komentářů, kolik knížek jste teďka odhodlaní číst. Ono se to samozřejmě může postupem času změnit, jo? Až dojde na to nakupování, až dojde na to, že zjistíte, že a tahle má ale jako 700 stran, to je třeba to, že jo, Válka dvou královen a tady tohle jako jasně dalších prostě 300 stran, nevím, ozvěte se, dejte vědět. Ještě připomínám, jestli jste se někdo přilipovali později, že jsem v téhle merendě oznámila, že Stacey Mary Brown přijede na Homebook Fest 2023 a mám z toho úplně největší radost. A taky vám chci připomenout, že dalšího autora se dozvíte, pokud půjdete na Homebook Stage, je to tam přímo v programu, a toho dalšího autora, protože ještě nekončíme, se dozvíte v příštím merendě, protože mi to holky dovolili. Mám měsíc na to vymyslet, jakým způsobem to oznámím, aby to nebylo takové, jako že přijede Stacey Mary Brown, juhu, mám z toho radost, což bylo teda jako taky dobrý, ale bylo to takový, jako že neměla jsem třeba žádný kostým nebo prostě žádný plán, protože jsem se to dozvěděla dneska, že to můžu říct. No. Já už se nebudu vykecávat, Maki se s váma rozloučí. Malem jsem umřela, ty se mi začne čurat. Jestli se vám to video líbilo, tak nám tam hoďte like, komentář. Můžete nás odebírat, sledovat poslední video a já to tady jdu zabalit.